večer. Vítejte u pořadu Přísně tajné. Mé jméno je Filip Turek a dnes vám budu muset sdělit strašně moc zajímavých věcí, protože měl jsem tady být minulý týden a zaskakoval za mě můj kolega Petr Macinka. Tak vám vysvětlím, proč za mě musel na poslední chvíli zaskakovat a mnohokrát se omlouvám, že jsem nebyl přítomen. Bylo to z toho důvodu, že jsem s mým kamarádem vezl velmi zajímavé auto do České republiky, první auto svého druhu. Potom jste si jistě všimli velmi brutálního názvu dnešního pořadu. K tomu se taky budeme vyjadřovat. Podíváme se na další šílenou, brutální propagandu ze strany bohužel teda České televize opět, která podporuje zelené chméry, teroristy a lidi, kteří by měli být absolutně totálním okrajem lidské společnosti, kteří si zaslouží totální opovržení a místo toho jim z peněz mnoha z nás dělají reklamu. A opakovaně. Podíváme se na to, co se trošičku odehrálo v dnešní společnosti. Já mám pro vás připravených poměrně dost zajímavých věcí, ale pokusím se zase dneska, aby to nebylo tak šíleně moc rychlý. Bohužel, teda jsem sem přišel a stalo se to, že můj stream byl znásilněn Vánoci. Já mám trošičku hrůzu z toho, že vždycky už na konci léta jsou někde Vánoce, které se ultimativně tlačí všude, kde můžou a já z toho popravdě nejsem úplně nadšen. Nejsem úplně typ na to, abych měl tady vánoční stromeček. Nicméně mi bylo řečeno, že tam ten, kdo z vás pošle ten největší příspěvek, může potom zvolit nějaký čísílko a dostanete iPhone 15 Pro. Já mám, myslím, něco takového akorát větší. Takže doufám, že vám nedají ten můj, protože já mám na pozadí Moniku Bellucci, tak to bych nerad o něj přišel. Asi nějak potom v nějakou hodinu řeknu, že stop a budu muset se hrabat ve vánočním stromku, což je pro mě, ne že bych neměl rád Vánoce, ale nemám je rád hned, jak skončí léto. Je to pro mě takový zvláštní, venku ještě dost teplo na to, abych tady měl vánoční stromeček, ale co se dá dělat, asi se tomu nemůžu vyhnout. Takže jste mě dostali. Já jsem tady ještě potkal pana Xavera. Málem jsem se tady rozbrečel, že tady musím mít vánoční stromeček a prostě došlo tady k velký potyčce i s Lukášem tohle, ale prostě mě donutili ten stromeček tady mít, takže já mám opravdu vedle sebe ve svém streamu vánoční stromeček. Je to brutální, je listopad, ani ne polovina a je tady. Prostě tady fakt je. Takže jsem z toho trošičku špatný, ale uvidíme. To se nedá nic dělat. Já jsem okamžitě hledal nějakou dobrou větu z filmu Batman, abych to nějak odlehčil, nic mě nenapadlo, protože jsem ten film neviděl, že to je pro děti, takže co se dá dělat? Možná začneme tím, proč se tento stream jmenuje, takže na mne dávají mnoho trestních oznámení. Jak jste si možná všimli, tak se stala smutná věc v Panamě. Zase nějaký zelený kmérové protestovali proti Bůh ví čemu tím způsobem, že okrádali ostatní lidi o čas. A jak už to tak jako u slušných lidí bývá, tak se necháme okrádat o čas a fyzicky se necháme zdržet, pokud nás zastaví příslušník nějakého jako státního orgánu, policista, voják, hasič, někdo takovej. Nebo asi má někdo nárok nás nějak pacifikovat, pokud děláme nějakou trestnou činnost nebo se děje něco hroznýho. Pokud někdo se rozhodne okrádat vás o čas a dělá to dobrovolně, tak je to prostě zelený drzej kmer, který si nezaslouží nic dobrýho. A bohužel teda se stalo to, že v Panamě jednomu pánovi rupli nervy a prostě udělal hroznou věc, kterou bohužel odskáče, protože ještě k tomu, co se děje, že ti zelení idioti na to samozřejmě čekali, aby se stali mučedníky. No a já jsem napsal, poprosím za chvilku Lukáše, jestli by ukázal můj Twitter nebo síť X. Já jsem jenom napsal pána, je mi pána moc líto, snad dostane mírný trest, zastřel škodnou v podobě teroristů blokujících provoz. Poprosím, aby to tam ještě chvilku zůstalo. No a
Já teda nevím, co je tady na tomhletom špatného, na této větě, ale normálně umírám smíchy už asi týden, co jsem to tam napsal, protože opravdu normálně se mi trošičku z reakce zelených mérů zvedá žaloudek, jo, protože no, opravdu to tak je. Oni na mě dávají hromadná, plná síť X, všichni si najděte můj profil a prosím, přihlašte se na síť X, protože tam je svoboda slova, což je něco neuvěřitelného na území Evropy a možná to nebude mít dlouhého trvání. Opravdu aktivista žaloudek, který v české televizi, v propagandě české televize veřejně nabádal k tomu, aby lidi v podstatě nepřímo nabádal k tomu, aby lidi převraceli auta, aby ty protesty byly krutější, aby to blokování té magistrály byl teprve začátek těch protestů, tak tenhle ten stejný člověk mává paragrafama, že podporuju trestný čin asi spáchaný v Panamě, takže já se moc těším na to, kdo to bude vyšetřovat, jak se to stane tady tamhle. Normálně se mi zvednul žaludej, když jsem to viděl. Neuvěřitelný. Ano, v Panamě se stal čin, kdy právník v důchodovém věku prostě ztratil nervy a bohužel zastřelil dva duševní mrzáky, kteří se rozhodli připravovat ho, evidentně jeho velmi vzácný čas. A bohužel se stalo to, že jsem řekl, že jsem to okomentoval tak, že mu přeju mírný trest, což by měl říct v podstatě každý politik, každý vysokopostavený člověk ve všech státech, ve všech zemích by se měl takto vyjádřit a měl by opravdu říct, že ti zelení kmérové nemají na těch silnicích co dělat a nemají právo na to šikanovat takový velký množství lidí a připravit je o jejich čas. Byla to otázka času, než se něco takhle hroznýho stane. Všichni jsme před tím varovali a ti zelení idioti si mysleli, že budou protestovat do té doby, dokud opravdu opět nepřijede pozdě sanitka pro někoho, že někdo zemře, nebo že se někdo nedostane s tou sanitkou včas do nemocnice a tak dále. Děje se to po celém světě. A my se můžeme potom podívat na to, jak Česká televize opět těm zeleným kmérům dělá propagandu. Tentokrát to není pro třicítkáře, jak to bylo minule od České televize, kdy ona opravdu se rozhodla, že pro nás, pro všechny připraví asi půlhodinové video, kde za peníze vás všech koncesionářských poplatníků udělá neuvěřitelnou propagandu Arnemu Springorumovi a těm ostatním zeleným kmérům, kteří dostávají neustále prostor v médiích. Takže my se jim trošičku podíváme dneska na zoubek, co je to zač a podíváme se na ty aktivistky, které se kolem toho motají, podíváme se na ty aktivisty malinko, přiblížíme se je a podíváme se možná za chvilku na to, jak to vypadá s tou českou televizí, že poprosím Lukáš, jestli si připravil tam. Je to video, který opravdu vzniklo dneska včera, před pár dny ho zveřejnila Česká televize. A to video se jmenuje Žalovat a chránit. A to jako opravdu mluvím o videu, nebo o reportáži, nebo o propagandistickém filmovém týdeníku Československé televize, akorát, že bohužel v roce 2023 a ne v roce 1953. Je to normální propaganda, která se jmenuje Žalovat a chránit. Je tam pár deviantů s klimatickou úzkostí, takže možná bychom se mohli i podívat na to, proč mají tu klimatickou úzkost a proč jsou to dezinformátoři a proč se Česká televize, bohužel, i přestože v ní pracuje mnoho profesionálů a Česká televize z velké části působí jako velmi kvalitní médium, které opravdu kazí pár aktivistických dobytků, kteří se prostě rozhodli, že z toho udělají totální zelenou propagandu, která samozřejmě je postavená na totálních dezinformacích. A my si povíme proč, povíme si, jaký je to podvod, o jak velký podvod se jedná a tak dále. Možná počkám ještě s tímhletím a vysvětlím vám, proč jsem tady nebyl minulé úterý. Proč tady za mě zaskakoval Petr Macinka, opět se skvělým streamem. Protože jsem jel v TVR Sagaris pro mého kamaráda pana továrníka, pro Martina. A jeli jsme vlakem přes celé Německo, dělali jsme si sociální průzkum toho, jak vypadá dnešní Německo, kde jsme jeli až do Veselu, přes Düsseldorf a tak dále, úplně prostě do až na konec železného srdce Německa, na severozápad. Tam jsme koupili automobil, který se jmenuje TVR Sagaris. Sagaris, kdo z vás umí trošku řecky, tak Sagaris víte, že je sekera.
Tak a je to auto, kterého bylo vyrobeno. Já poprosím, aby ten šílený vánoční stromeček zastínilo to krásné auto. Je to TVR Sagaris. Je to malosériový anglický výrobce, založený někde v roce 1947. A v podstatě kolem roku 2003 představil Sagaris, 2005 probíhala výroba asi 200 plus minus 196, no 194, celkem i s dostavbama asi 211 aut, to znamená plus minus 200 aut, neberte mě úplně doslova, protože to číslo se mohlo trošičku měnit ještě dodatečnýma dostavbama. Z těchto, tady vidíte, že to auto je jednorožec, takže já jsem na benzínce si pořídil skvělou čepici jednorožce. Moc mi to sluší, asi i Vlad Drahot, aby uznal, že jsem neodolatelný. Takže máte tam skvělou mikinu ČSSR a úplně absolutně geniální outfit s tímhletím skvělým jednorožcem. Nemyslím se sebou, myslím s tím autem. Tady je pan továrník, který byl kopilot, to znamená seděl na místě našeho řidiče, to znamená na místě anglického spolujezdce a mohl se posilňovat pivem, aby vydržel mou brutální jízdu. Rozhodli jsme se, že to auto je v podstatě závodního charakteru, takže jsem byl pověřen tím, že pojedu celou dobu naplno, i přesto, že bylo mokro a chtěli jsme prostě, aby umřelo mnoho ekoaktivistů a aby škytala Greta, takže ty obrovský výfuky, co to má. Tady už je moment ztroskotání, to je, poprosím ty fotky trošku pomalejc, abych ten příběh stihnu dopovědět, protože stalo se to, že Petr, když tady před týdnem říkal, že zrovna jedu 300 po dálnici, tak nebyl daleko od pravdy, ale kolem 10. hodiny, kdy tady stream byl úplně v plném proudu, tak se stalo to, že jsem v diodách řadil ze 4 na 5 na neomezené rychlostní komunikaci v Německu, v prostřed Německa a výstupní hřídel z převodovky jsem utrh jsem to prostě jak ekoaktivistu přilepeného od silnice. Takže to auto ztroskotalo, čekali jsme hodinu na odtahovku německou, která nás hodí na benzínku, první za skromných 400 eur, které teda vzali od úst nějakému severoafrickému migrantovi a my jsme mu zaplatili ten jeho pobyt tam tím, že jsme zaplatili tuhle drahou otávku. Asi 6 hodin jsme čekali na to, než přijede další otávka z Čech. Takže jsme si užili dobrou pivní noc na promrzlé německé dálnici. Bylo to příjemné, to auto bylo nádherné. Nebyla to chyba auta, je to únava materiálu, protože to auto je opravdu postavené jako závodák na silnici, tak to závodní tempo 400 km po dálnici před servisem se dalo očekávat, že nemusí vydržet, ale patřilo to celý k příběhu. Začalo to už tím, že jsme jeli 5 vlakama přes celé Německo na černo, protože kolega továrník omylem koupil lístky na vlak den předtím. Takže jsme vyzkoušeli, jak se jede v ICE 300 na černo a u toho jíte currywurst a pijete hromadu německých ošklivých piv. Takže za mě skvělý zážitek. TVR Sagaris dochovaných asi 124 kusů dneska z těch 200 plus minus vyrobených. Mnoho majitelů po smrti, protože to auto má 1,1 tuny, 4-litrový, v podstatě závodní šestiválec Speed 6 konstrukce TVR. Od konstruktora, který konstruoval motory pro Formule 1. To auto má 403 koní, 5-stupňovou manuální převodovku, což je zajímavý, která je taky v podstatě závodně poskládaná v TVR. Tady ta už je s upgradem. Bohužel ta výstupní hřídel z ní, co se pokazila, tak je to relativně běžná věc. Vždycky, vy co znáte ze závodu, tak to odcházelo u Formulí nebo u velmi často to odcházelo, tenhle komponent, u všech radikálů. Kdo jste závodili třeba z radikály, tak to znáte. Auto je teda první TVR Sagaris v České republice. Celkově tady tuším 12 TVRek, určitě bude ještě mnoho nepřihlášených. Možná tady nějaký tajný nepřihlášený Sagaris, ale nevím o něm. Myslíme si, že tohle je první Sagaris v České republice. To auto je zajímavý tím, že má asi 1100 kg, což ze 403 koňma tohle auto má ještě trošku vyšší výkon, protože má odendanou klimatizaci a nějaký takovýhle věc, jak má třeba 410 koní možná celkem i kvůli výfukům a tak dále.
tak má 1100 kg, tak když se podíváte na poměr výkon hmotnost, tak máte skoro Bugatti Veyron, akorát, že máte auto bez ABS, bez omezovače brzdného účinku. To znamená, že opravdu z těch 200 vyrobených aut zůstalo asi 124 a několik desítek majitelů bohužel úplně nepřežilo chování svého Sagarise, protože Sagaris je jeden z nejbrutálnějších sportáků, který kdy byl postaven. Takže já jsem si užil od brzkého nedělního rána, asi od 5 od rána, jsem si užil až do středy do odpoledne jsem si užil šílený výlet, opravdu neuvěřitelný, a byl to jeden z nejsilnějších nákupů aut. Probíhaly tam dva večery v saunovém světě. Nedá se to celý vyprávět. Prostě totální party, proto možná i ty čepice a ta výbava, aby jsme byli jako správní piloti takovýho auta. Takže to byl Sagaris a já jsem viděl, jak Petr Macinka skvěle tady okomentoval to auto a řekl správně, i přesto, že Petr tak do hloubky nemá nastudovaný asi britský automobilky, tak velmi správně řekl, že to TVR byl výrobce, který přesně obcházel a neuznával ty evropské předpisy, a je to takový i symbol toho, proč Britové trošku jako chtěli pryč z té Evropské unie, protože tohle auto, i přestože je vyrobený v roce 2005, tak si všimněte, nebo jste si mohli všimnout, že nemá airbag, nemá dokonce ani ABS, jo? Nemá žádný bezpečnostní blbosti, nemá v podstatě žádný ekologický blbosti to auto na sobě, je to prostě opravdu britský brutální sporták a je to symbol toho, že už žádný, je to takový symbol konce toho průmyslu svobodného, kdy malá automobilka, která vyrábí pár desítek, pár stovek aut ročně, může existovat. Má to svoje kupce, dokonce to auto, když bylo nový, tak nebylo ani jako nějak extrémně drahý. A tohle, tenhle druh podnikání, tenhle druh manufaktur a tohle průmyslový odvětví je úplně zavražděný a za posledních jako 10-15 let se podařilo všechny tyhle ty výrobce postupně zlikvidovat, zrušit, zničit a vlastně ty velký korporáty je schramstly pod sebe. Takže, a nebo TVR teda teď jako tak nějak existuje, protože přišel nějaký ruský oligarcha a nebo nějaký, no, znám tu historii, nebo vám ji tady vyprávět celou. Pro ty, co se zajímají hloubš o auto, tak si to určitě rádi najdou na studiu. Takže TVR Sagaris, úžasný zážitek. Ještě jednou připomínám, dneska tady máme vánoční šikanu a kdo z vás bude posílat nějaký velký příspěvky, jakože vidím, že už tam jsou nějaký poměrně brutální částky, jestli chcete, taky chcete telefon s nakouslým jablkem, nebo není nakouslý, nevím. Apple, co to je? Apple 15 Pro a mnoho dalšího, tady jsem dostal nějaký seznam. Je tam takovýhle seznam mnoha cen, opravdu veliký. Jsou tam knížky z Institutu Václava Klause, jsou tam nějaký dobroty a hlavně teda ta hlavní cena je tam ten telefon. Takže pak je tady něco v hodnotě 5000, něco v hodnotě 3. Je tady opravdu, jako je to tady poměrně dost štědrý. Je tady něco, co se jmenuje Fire Gold. Slitek zlata, Fire Gold, to se mi líbí. A vidíte to, už to tam lítá. Takže je tam opravdu mnoho cen a je to v těch obálkách na tom krásném stromečku, kterou já případně teda rozbalím, až budeme nějak končit, až si přečteme dotazy, tak ten, kdo poslal ten nejvyšší donate, tak prosím napíše číslo, kterou tu obálku já budu muset najít na tom stromečku a nějak vám to tady přečtu. Takže to bychom měli úvod, proč jsem tady chyběl a proč teda chválím Petra za to, že to nám na poslední chvíli úžasně vzal za mě a ten jeho stream byl zase skvělý, jako vždycky. Za chvilku budu číst ty dotazy, ale ještě jsem chtěl pokračovat v té české televizi. Poprosím Lukáše, jestli by tam připravil tu českou televizi, jestli máme nějaký výstřižky z reportáže. Opravdu se to jmenuje Žalovat a chránit. Je to prostě fakt zločinná propaganda. Je tam hlavní roli Arne Springorum, který ho znáte, protože já jsem s ním
měl dlouhý rozhovor, to je on, Arne, že jo, prostě několikanásobně odchycen policií a v Anglii teda uznán, v Anglii byl ve vězení za to, že blokoval dopravu, v Německu ho vždycky zavřeli a pustili, ale aspoň ho zavřeli. A u nás má nejdražší ochranku v České republice, má policii České republiky, která ho musí chránit místo toho, aby ho vzali pendrekem a spoutali a odvezli někam do háje, tak vlastně než někomu prasknou nervy a stane se to, co v té Panamě, nějaký chudák si za to potom půjde sednout, tak bohužel prostě takhle se chová Česká televize, že tyhle ty lidi opěvuje a já se musím podívat s prominutím na telefon, jestli mi nevolá někdo z České televize, že by takový propagandistický snímek udělali v rámci své vyváženosti, kterou mají předepsanou i s druhou stranou, to znamená s někým, kdo aktivně nesouhlasí a prokazuje, že to jsou lži a že jim nejde o klima a že jim nejde o ekologie, že jim nejde o bezpečnost, protože my na tom tady pracujeme poměrně dlouho. Jak víte, tak vyargumentovali jsme, i já přímo osobně jsem několik hodin vyargumentovával Arnemu, který přiznal úplně všechno, že v podstatě to jsou vylhaný protesty, jenom aby se zviditelnili, on to všechno přiznal, přiznává to i ta jejich šílená mluvčí, která jednu chvíli říká, že bojuje za klima, jednu chvíli, že ne. Podívejme se na tu Českou televizi, co zase udělali. Tady jde o život. Vy tady jako soudci řešíte jeden z nejdůležitějších soudních případů. I když se to nezdá. Já apeluji na vás, proto já věřím v liberální demokracii a v právní stát. Víte co, jde o naši budoucnost a budoucnost našich dětí. A to, co já tady dělám, to je nic. To úplně nic oproti tomu, co ta vláda a všichni vlády světa se dopuštějí. Jo, tohle, co já tady dělám, to je nutná občanská neposlušnost. Já vím, že vy děláte svoji práci, já dělám svoji práci. Nechte mě tady to dokončit, pak mi můžete zajistit. Proč to děláte? Tak chci budoucnost pro svoje děti. Otoč se. Já nekladu žádný odpor. Ne, jako... Furt to se opakuje, že to kontraproduktivní a že to nefunguje, ale jako průzkum právě ukáže, že to funguje. Kvůli tomu to dělá. Nechte mě tu práci dodělat a začne sprejovat na nějaký starý pískovcový barák, před příslušníkama policie České republiky, jak jistě všichni víme, jedna ze základních právních pouček, musíte poslechnout příslušníka policie České republiky, pokud vás k něčemu vyzývá. Takže to je taková drzost. Jo. Já opravdu obdivuju všechny ty lidi z těch našich složek, že mu neprovedou něco, protože to je taková drzost. Ten člověk opravdu se živí tím, že dělá tady tyhle ty hrůzy a najděte si to na České televizi, žalovat a chránit. Tohle to není ze zpráv. Tohle to je z půlhodinového, krásného, kytičkového, zeleně batikovaného super pořadu, kde tady tihleti šílenci popíjející sojové laté opravdu jsou vzýváni jako hrdinové zelené revoluce a neustále opakující lži o nějakém vědeckém konsenzu a o klimatické nouzi a o jejich klimatické úzkosti. Opravdu to tak je, podívejte se na to, žalovat a chránit, najděte si to na stránkách České televize, nebo já nevím, kde se to vše dá najít. Je to teď úplná novinka. My jsme minule viděli pana Žaloutka, který v podobném propagandistickém hrozivém pořadu a v podstatě zase hájil ty jejich pochody 30 pro Prahu. Jsou to ti samí lidi, ti samí paraziti, co si dělají biznis tady na tomhle tom a co prostě šikanují lidi za to, že dělají něco běžného, jakože třeba chtějí do práce, nebo že chtějí do nemocnice, nebo že chtějí za svými příbuznými, nebo že vezou své děti do školy, tak tady tahle ta lidská spodina, lidská špína se živí tím, že je terorizuje, otravuje, obtěžuje a jak říkám potom pánovi, dědovi v Panamě, ruply nervy
a udělal něco, co mu zničilo zbytek života. Takže je to strašně smutný, je to přesně to, co tady tahle ta pakáž chce, dělat ze sebe mučedníka. Já mám pojem, kde je mučedník. Mučedník je ten chlap v té Panamě, protože to byl starý právník, prostě pravděpodobně, který má plno vnoučat, já nevím čeho, Američan celý život, který žije v Panamě, tak mu bouchly nervy a tenhle člověk bude trávit za mřížem. A oni ho teda pustili hned ten den, protože možná tam mají na kauci, teda možná tam mají rozumný úřady, ale každopádně si naděl mnoho, mnoho problémů a po celém světě ho teď omíle jako největšího agresora, který prostě zavraždil dva chudáčky, kteří prostě se rozhodli, že ho připraví o jeho čas. A každý normální člověk na světě ví, že svoboda končí tam, kde začíná svoboda někoho jiného. Pokud tohleto nejsou schopni tady ti klimateroristi, tady ti zelení kmérové, tahle ta pakáž, pokud není schopna to pochopit, tak OK, tak ale mají být postaveni mimo zákon. A ne, že jim Česká televize bude dělat propagandistické snímky a bude o nich točit prostě půlhodinový dokumenty, jak jsou skvělý. Já tomu nemůžu věřit, mně to přijde úplně komický. Jo. Jako není to tak komický jako Twitter a síť X. Ještě jednou vás zvu na X. Všichni si založte Twitter, založte si X a pojďte zesměšňovat a dělat si legraci opravdu z těch zelených mongolíků, protože to je něco neuvěřitelného. Možná poprosím ještě ukázku mého Twitteru. Fakt všichni najděte si mě na sociálních sítích a zkuste prosím najít můj profil. Možná tam je i přímo fotka mýho profilu na X, ještě s nějakýma jinýma záběrama, který provokujou ty zelení aktivisty, protože je to hrozně důležitý, protože je tam opravdová svoboda slova. To znamená, že taková ta svoboda slova, která je zákonná, to znamená, že když tam něco napíšete špatně, třeba protizákonně, tak vás někdo může dát trestní oznámení, což chtějí udělat na mě, protože jsou to obrovští právníci a myslí si, že... Měl jsem ještě jednu fotku Twitteru, když tak... Já se půjdu podívat na dotazy, jestli Lukáš ještě tam najde nějaký záběr Twitteru, a když tak mám ještě Instagram Filip Turek prezident, kde si najdete videa a fotky s tím TV Sagaris, mohlo by vás to zajímat. Jestli Lukáš najde ještě jednu fotku z mýho Twitteru, kterou jsem mu říkal, a jestli by našel ještě potom videa, protože byl tady Petr Macinka, který se musel připravovat zase na jeden ze svých skvělých rozhovorů s mluvčí klimateroristů. A my bychom si potom mohli pustit video s tou paní, protože ona podobně jako žaloudek a jako podobní zelení teroristi, tak mají problém s tím, když někdo vyjadřuje svůj názor. Jo? A mě za to teda, mimochodem ten můj příspěvek, co jste tam četli, tak má asi 400 tisíc dosah na tom Twitteru. A je tam asi 40 nebo 50 zelených magorů, kteří na mě chtějí dát. S prezidentem tam byl obrázek, a který rozčílil právě jako přesně tuhle verbež. To je z 28. října, tady jsem s panem prezidentem, mnoho z vás jsem tam potkal, od té doby jsem stream neměl, tak jsem chtěl tuhle krásnou fotku, krásnou vzpomínku na nejlepší, na nejinteligentnější, na jediný smysluplný projev k 105. výročí naší republiky a tedy Československa původně, tak jsem ji chtěl ukázat, a tady ta fotka tam roznítila a ta naštvala a zničila psychickou pohodu všech těch zelených teroristů. A potom si představte, že jsem ještě nepochválil, ale popřál mírný trest pánovi, který něco provedl ekoaktivistům. Takže takhle to dopadlo. Poprosím o video jedné paní, která teda je mluvčí těch zelených bláznů. Stále koukám na telefon, jestli nám nezavolají z České televize, že i o té druhé straně chtějí udělat dokument o těch lidech, kteří dokazují, že ti lidi se pletou. Protože máme paní, si poprosím Lukáše, je to ta paní, která byla z TV Nova, myslím. TV Nova nebo Rozhlas. Začněme Rozhlasem a TV Nova. TV Nova začněme. Tam je Petr Macinka vlastně, který bojoval s krávou víceméně. Jestli můžeme.
Tak. Jsou to fosilní korporace, které opravdu jakoby svou činností škodí občanům České republiky a poškozují jejich práva, nejsme to my. Ale my se teďka nacházíme v situaci, kdy je opravdu potřeba jednat rychle a potřeba ty vlády, když to řeknu blbě, dostrkat na to místo, kdy opravdu začnou tu klimatickou krizi řešit a nejenom o tom vykládat. Teď poprosím Standa Show. Protože paní bojuje s klimatickou krizí, teď to tady říká. A? Já nechci omezovat tu dopravu v těch městech kvůli klimatu, ale kvůli těm městům. Třeba hodně na Twitteru probíhají různý hejty. Tady ta holka se angažuje v klimatu a teďka byla v Thajsku, podívejte se na fotky, takže ona už nesmí nikdy nic říct, protože je pokrytec. A mě to vlastně vůbec nedává smysl, protože já žiju v nějaké společnosti, o které si třeba uvědomuji, že není úplně správně nastavena, ale jsem její součástí, takže jako vlastně se na tom podílím, že jo? Nebylo by minimálně v rámci třeba právě PR a jako dobrý se zrovna jako dovolenou, leteckou dovolenou na druhé půlce světa odpustit? No já nelítám už jako roky, jako fakt dlouhý roky vůbec. A jednou jsme letěli na Bali ne na dovolenou, ale na celý léto. A bylo to takový once in a life, kdy jsme vzali děti, protože starší dcera ještě nechodila do školy. A přesunuli jsme celý život prostě tam a tam jsme nějakou dobu jako vlastně žili a i pracovali a to je vlastně jako všechno, to už se velmi pravděpodobně nebude nikdy opakovat, tak ten dopad si asi každý může jako nějak spočítat, jak potřebuje. No. Úžasný. Takže já bych možná poprosil Lukáš, aby nám ještě jednou pustil to video, co bylo předtím. To, co bylo předtím, ne tohle. Protože tady v tom videu ona říká, že nebojuje v jednom, že nebojuje proti klimatu, ale že to dělá pro město. A v tom videu předtím ale říkala, že... No. Jsou to fosilní korporace, které opravdu jakoby svou činností škodí občanům České republiky a poškozují jejich práva, nejsme to my. Ale my se teďka nacházíme v situaci, kdy je opravdu potřeba jednat rychle a potřeba ty vlády, když to řeknu blbě, dostrkat na to místo, kdy opravdu začnou tu klimatickou krizi řešit a nejenom o tom vykládat. Geniální. Takže ona opravdu v jednom videu říká, že to nedělá pro klima, ale že to dělá pro město. V druhém videu říká, nebo ona říká samozřejmě to, co říkal Arne. Ona každému v každém rozhovoru řekne to, co zrovna to vypadá, že chce slyšet. Jo. Bohužel ty rozhovory se dají všechny dohledat a ta její uhlíková stopa se dá taky dohledat a dopočítat. Normálně si představte, že tady tahle ta půvabná slečna nebo paní, která opravdu je jako vypadá velmi příjemně, hezky, milé, tak opravdu jezdí na dovolenou do Thajska, ale v poslední době byla jenom na Bali a byla tam jenom na léto. Nebyla tam na dovolený, v podstatě tam pracovali a změnili životní styl, pracovali tam a jeli tam s dětma, s celou rodinou, jeli tam jenom na léto. Jeli tam jenom na dvouměsíční nebo jak dlouhou dovolenou, takže to se nepočítá, to vlastně je změna životního stylu. A já poprosím Lukáša, aby mi našel mapu, jak se lítá na Bali, jo. To je docela zajímavý, tam totiž lítá, tuším, KLM a Katar. Není to úplně blízko, já sám nebyl, protože mi to připadá jako extrémní zátěž teda pro to celý klima, pro všechno, protože jestli tam lítá KLM z Amsterdamu a z Frankfurtu, tak si myslím, že to je dokonce jumbo, že to je 747, samozřejmě s přestupem ještě s jinýma letadlama. Případně si umím představit, že určitě paní aktivistka nepodpořila ropný šejky a neletěla s Katarem. Tomu nevěřím, že letěla přes Dohu s těma jejich jako ropnýma leta. Tam je zajímavý, že prostě asi nic míň ekologického, než letět na dovolenou do Thajska a nebo potom jenom s rodinou změnit životní styl a jít se rekreovat, prostě jít vlastně se tam jako odstěhovat na léto, protože to není dovolená. Pozor, když se odstěhujete na léto s rodinou na Bali, tak to není dovolená a věřím, že se to ani díky tomu nepočítá, protože ten Boeing 747, to jumbo je nádherný letadlo, který já mám samozřejmě strašně rád a určitě i paní aktivistka ocení, že to má spotřebu 4 litry paliva za vteřinu ta věc, jo. A dokonce se mi i líbí, že ta věc vyprodukuje, počkejte, to jsem si musel někde napsat, jo. Ona vyprodukuje 400 tun CO2, byste si asi typli za svůj životnost, ne? Nebo 400 tun CO2 za rok. Ne. Ta věc vyprodukuje 400 tun CO2 za 24 letových hodin.
Ale jsem rád, že tam ta paní klimaaktivistka prostě jenom pracovala. Možná bych, no to jsou nádherné fotky, je to jedno z nejkrásnějších letadel, má úžasný motory Rolls-Royce. Když tak později si můžeme podívat na skvělý video z konce 60. let, když se Jumbo představovalo, já jsem s ním sám určitě jako taky dost nalítal. Je to jedno z nejkrásnějších letadel, konkurence mu přišla až v podobě Airbusu A380. To je ta druhá varianta, kterou paní určitě používá, když letí na dovolenou. Měli bychom všichni po Praze jezdit 30 a měli bychom se všichni zamyslet nad tím, že paní má klimatickou úzkost a že vlastně bychom všem těmhletěm pokrytcům měli dopřát ty klidný dovolený, protože automobilová doprava v České republice je něco kolem 9,4% ze všeho, co tady vyprodukují lidi, to je 11 megatun CO2 za rok, je celá automobilová doprava v České republice, ale tady ta paní za svoji dovolenou vytvořila 400 tun za cestu tam a zpátky, vlastně možná ještě víc, když to tak jako spočítáme, takže samozřejmě když by se to rozpočítalo na těch několik set lidí, kteří tím letadlem cestují, nebo na to množství lidí, tak je to samozřejmě míň, ale pořád je to teda zátěž, kterou má málo kdo na celém světě. Jo. Tady tyhle ty ekoteroristický biomatky batikovaný ze sojovým laté u úst a kojící tři děti najednou jsou vždy ty nejmoudřejší a nejpokrytější ze všech. Já jsem z toho úplně hotovej, tady se dějou takové věci. Dejme ještě Standa show trošičku. Standa je tam skvělý, tam rozebral. Já nechci omezovat tu dopravu v těch městech kvůli klimatu, ale kvůli těm městům. Třeba to je neuvěřitelný. V tom videu předtím říká, že to dělá kvůli klimatu, teď to dělá kvůli městům. Já jsem z toho prostě trošku zmatený. Já bych potřeboval, možná kdyby Česká televize s náma udělala taky nějaký půlhodinový oslavný pořad o tom, jaký my jsme teda ty zlí, že teda jezdíme těma autama, co teda produkujou v podstatě dvakrát nebo třikrát tolik víc, než vydechnou lidi tady v té republice, tak CO2 za rok, jo. To jsou taky čísla. Jako já jsem tady docela našel takový zajímavý čísla, jo. Že třeba člověk, jako který dýchá, což já si myslím, že tady ta paní taky dýchá, jo. Tak ku podivu, tak prostě vyprodukuje asi 900 gramů CO2 za den, jo. Skoro kilo, což máte jako docela jako asi 300 kilo za rok, jo. Tím dýcháním. Takže já bych doporučoval možná, kdyby paní omezila cesty s rodinou za změnou životního stylu a za prací na Bali, kde teda určitě vytvářela něco velmi důležitého, určitě tam sbírala odpadky z celého toho odporného bordelu, co tam oni mají, že jo, to je velmi ekologická země mimochodem, to okolí, tak věřím, že tam pozbírala mnoho tun odpadků, asi tak 300 obrovských kontejnerů, aby tu svoji uhlíkovou stopu zahladila cestou tam. Věřím, že to s dětma zvládli za to léto a nebyla tam na dovolené. Pozor, nebyla tam na dovolené, jenom tam s dětma trávili léto. Pamatujte si to, nejezděte na tu dovolenou těma Airbusama, těma Boeingama přes úplně celou země kouli. Zkuste tam třeba jenom trávit léto. Je to fakt, je to lepší, je to ekologičtější, zkuste tam pracovat, dělat tam něco pro tu jejich ekonomiku, zkuste tam nazbírat pár set tisíc tun odpadků, abyste tu svoji uhlíkovou stopu s těma dětma, co jste tam jako napáchali za to léto, nebo za tu cestu na to léto, abyste to jako zahladili. Myslím, že každý z nás si to vezme k srdci. Já až příště poletím na večeři do Tokia, tak tam jenom strávím večer, nepojedu tam jako na dovolenou, jenom tam prostě strávím nějaký čas, jo. Takže trošičku změňte ten slovník, ono, ohledně toho slovníku, to se tady bavíme často, že to budeme muset taky všichni změnit, protože po nás poměrně jako vydatně jdou. Teď jsem si vzpomněl, že jsem viděl kdysi hvězdu těch mainstreamovějších médií, pana Tunu, jak načapal nějaký šílený zase tady ekoteroristky tím, že vypouštějí bordel ze svých baráků. Bych poprosil Lukáše, jestli by to tam nepřipravil. Potom se můžeme ještě vrátit k téhletý krásce, která jenom jezdí někam trávit léto. A nebo jestli ještě máme letadlo, jestli bychom si ještě ukázali ten Boeing, protože věřím, že i Arne
tráví mnoho času v letadlech a v autech, protože furt někde cestuje do Berlína, do Londýna, víte co, musí je blokovat silnici. Máme nějaký tam technický přestávečky, takže já jdu přečíst chat a pustíme si potom, jak vypadal spuštění Jumbo Jet Boeing 747, nejkrásnější cestovní dopravní letadlo. Já jsem samozřejmě nalítal hodně i 380, ale ta je trošku ekologičtější, takže tu my s paní aktivistkou nepreferujeme, ale máme radši ty Jumba, jo. Ty jsou lepší, ty ale mají ještě starý Jumba. Naposledy jsem letěl, já nevím, do Hongkongu nebo tak prostě Jumbem, nebo i do Koreje se lítá těma velkýma věcma. Já lítám rád z Emirates, mám rád, vlastně rád podporuju ty ropný šejky, protože mně připadá, že jsou hodně diskriminovaný, takže oni by se měli identifikovat nějak jinak. Možná potom jim paní odpustí. Jestli nedej bože letěla přes Dohu, tak by to neměla přiznávat, protože by podporovala přesně ty zrůdy, ty ropný společnosti, který teda ona proti ním jako bojuje. Jo. Ale tak s nima letěla nejspíš jenom do Thajska na dovolenou, teda trávit tam čas. Tak a teď já doufám, že to dokážu tady přečíst, protože zase Macintoš, znáte mě. Já tyhle počítače nesnáším. Neumím to. Budou tady technické problémy. Mám tady vánoční stromeček a neumím hejbat s chatem. Neumím to. Jak se to. Už se to hejbe, dobrý. Jan z Moravy, dobrý večer, za 100, zdravíme. Petr Jeník, fanoušek 2XL. Zdravím vaše hranatosti za kulatou lopatou valím Dortmund. Zdravím vás, Petře, já jsem Dortmund valil tak, že pár set kilometrů směrem k nám potom jsem spálil Sagaris, takže tak to má být, jeďte opatrně. Klouže, to je to slizký a víte, jak to je. Kifinky první. Dobrý ještěr. Byl jste se podívat na Landovo koncertu. Jak se vám líbila skladba Minový pole? Díky, Jarda Kladno. Já jsem Danovi sliboval a s Petrem Macinkou jsme se domluvili, že půjdeme, ale já jsem nemohl. Já jsem byl pryč, teď nevím, co jsem dělal, něco důležitého, ale díky tomu Sagarisu mě se naboural celý den, že já sám v sobotu nebyl. Já jsem ostuda, byl tam Petr, určitě vám o tom povypráví, takže omlouvám se. Já jsem nikdy na žádném koncertu nebyl, kromě Ennia Morriconeho a pár dalších výjimek. Já jsem chodil vždycky na vážnou hudbu a na operu, takže byl by to můj první tradiční koncert. Ještě jsem byl na Emirovi Kusturicovi v Mnichově, když byl hit Černá kočka, Bílý kocour, takový super balkánský ultrafilm a to jsem si užil, ale já jsem úplně člověk, který vůbec neví, co je koncert, jako hudby mimo vážnou hudbu. Takže na vážnou hudbu jsem vždycky chodil, na normální koncerty ne. A teď, když jsem měl, tak se to nepovedlo. Bylo by slušné napsat do chatu, co se děje. To nevím. Možná, že jsme začali pozdějc. Že to se mohlo stát, protože tady byly nějaký technický problémy. Já jsem se tady pral kvůli tomu, že tady nechci stromeček. Zboží vůle frajer. Zdravím hranatýho Führera. Viděl či četl americký psycho. Fascinuje mě dost postava Patrika Batmana. Jeho zlost by byla lékem na levicový práskače. Pojem americké psycho znám, ale nečetl. Nečetl a určitě si to někdo na tento popud přečte. Dobrý večer, máte nějaké info o 77-letém seniorovi, jenž zastřelil dva ekoteroristy a jestli už ti to dementi a feťáci tím pádem dostali strach. Krotitel divokých kos se nás zeptal za 69 romantických korun. Krotitel divokých kos, já si myslím, že pán byl ještě ten den venku na aukci si možná zašel koupit další střelivo. Byl ten den venku, protože to byl americký právník, který celý život žil v Panamě a pravděpodobně tam jako je trošičku rozumnější přístup k tomu, takže je to tak, díky, já vás předběhl. Co říkáte na připravovanou smlouvu VHO? Ježíš, to bych si musel trošku nastudovat, abych vám o tom řekl víc. Nemám na to teď ještě vypracovanou pozici, protože jsem nečetl detaily.
Jaroslav Podhajský, slyšel jste o snížení skupiny B z 3,5 na 1,8 tuny, nutnost udělat si řidičák skupiny B+, plus víte o tom něco víc? Jaroslave, nevím o tom něco víc, já mám hrozně moc skupin, ale vzhledem k tomu, že dneska teda díky debilním ekologickým předpisům i C-čko 63 AMG váží přes 2 tuny, tak by si musel všichni předělat řidičáky, ne? To je fakt divný. Ale slyšel jsem, že chtějí pro SUV speciální řidičáky, a já si myslím, že to jsou jako, že už to, to už by bylo trochu moc, ne? Zeman Miroslav, za 100 euro. Dobrý večer, Filipe. Za vaše dlouhodobé streamy vám posílám 100 e a přeji vše dobré a další dobré streamy. Teda já vám mnohokrát děkuji, protože to je od vás velmi, velmi milé a koukám se tady i na tu tabulku vedle, že vlastně zatím jste výherce s nejvyšším příspěvkem. To znamená, když potom, až vyhlásíme konec, napíšete číslo, tak pravděpodobně tady vyhrajete nějakou dobrou věc. A každopádně já si vážím moc vaší přízně. Omlouvám se dneska za takovou ostřejší náladu, protože když se podíváte na můj Twitter, na to, jak mě tam milujou ty lidi, to je geniální. A když jsme u toho, tak já bych chtěl ještě tady teď jako trošku poděkovat, jo, protože já jako mám velmi, velmi kompenzovanou tu nenávist těch zelených magorů a teď pravděpodobně nějaký nesmyslný komický trestní oznámení, který samozřejmě povedou víme kam, protože schvalovat nepotvrzený trestný čin v Panamě je opravdu podle českého práva jednoznačně. No, úplně se směju, popadám se za břicho, že když někomu přeji mírný trest, tak to podle nich je schvalování zločinu. No, úplně padlý na hlavu. Ale mnoho z vás, a především teda se musím přiznat, že ženy, mi píšete extrémně milý dopisy. Prosím, pokud píšete je normálně jako ručně, nebo je posíláte poštou, tak je posílejte tady sem do XTV, protože to je nejkomfortnější pro mě. Přiznám se, že nestíhám odepisovat na Instagramu Filip Turek Prezident nebo na mém mailu, což občas mi někdo píše i na mail. Posíláte mi i hrozně moc zajímavé věci, chodí mi krásné dárky, chodí mi milostní dopisy, mnoho z vás, takže za to chci poděkovat. Já na to nestíhám odepisovat, někdy se ani nehodí na to odepisovat, ale chci vám jenom říct, že všechny dopisy od vás, jakoukoliv formou, si v klidu čtu, dávám si na to opravdu momenty, kdy mám chvilku, kdy mám jako chvilku klidu a čtu to opravdu tak, že vnímám každý slovo a je to strašně milý a vlastně trošičku mě to podporuje v tom vydržet tu nenávist od těch žluč stříkajících zelených kmérů a zrůd a užívám si to, protože opravdu je to kolikrát plný velmi pozitivní energie, někdy až jako lásky a tak dále, takže já vám za to moc děkuju. Děkuju za příjemný podněty, rady, jenom se vám opravdu omlouvám, že na to nestíhám odepisovat. Já prostě, není to v mých silách a nebylo by to fér, kdybych tím někoho pověřil, ať vám odepisuje. Takže to není můj styl. Pokud bych se dostal někdy do situace, že budu mít opravdu jako na to kancelář a vyhraněnou hodinu denně nebo 2 hodiny denně na odepisování, třeba se do té fáze jednou dostanu, tak bych vám začal odepisovat. Takhle vám všem garantuju, že všechny vaše dopisy, i ty milostní dopisy, si vždycky přečtu. Děkuju za ně. A děkuju za milej příspěvek a já doufám, že vám ty streamy něco dávají. Poprosím Lukáše, jestli by našel stream o Euro 7. Jenom odkaz na něho, kolik tam je zhlédnutí, kdy to přibližně bylo. Možná si to pamatujete, jsou to dlouhé měsíce, kdy jsem tady udělal úplně hysterický stream o Euro 7, který ovlivnil svět, ovlivnil Evropu a stalo se to, že teď ve čtvrtek nebo kdy v Evropském parlamentu ti naši duševní mrzáci schválili společně s ostatními duševními mrzáky Euro 7, ale díky bohu aspoň trošičku zmrzačené na popud pana Vondry, který evidentně nasál informace z našeho streamu, protože do té doby nikde v Evropě nikdo moc jako nekvičel, tak se trošičku změnila podoba Euro 7. Je to zrůdnost, je to blbost, je to šikana, je to nesmysl.
Bohužel tu věc samozřejmě odsouhlasili. Proti byla soudružka Konečná, což je taky paradoxní, že tam jako na komunistku se nakonec můžeme spolehnout, že jediná tam hlasuje normálně, což je úplně mi proti srsti, protože to je prostě komunistka, neštítí se slova komunismus, ale hlasuje rozumně, takže můžeme být rádi aspoň za to. Pak nějaký, tuším, dva poslanci, europoslanci ANO, a tuším, že se vzdala, že se vzdali Piráti hlasování, protože jim to Euro 7 přišlo jako polovičaté, přišlo jim málo šikanující řidiče. Jo. Takže to je taková zajímavost, jinak ten stream byl 1.3.2023 a má už dneska přes 250 tisíc, přes 250 000 zhlédnutí a díky němu se rozpoutalo plno streamů a plno kritiky na Euro 7 i ze Škodovky přímo. Já jsem přímo byl i ve Škodovce, mluvil jsem s mnoha lidmi, z mnoha techniky. Na základě toho si o měsíc později náš ministr dopravy Kupka uvědomil, že Euro 7 se týká aut. Takže já vám moc krát děkuju za podporu, děkuju za to, že mě sledujete, za to, že mě podporujete, že mi posíláte takovýhle štědrý dary. A i za ty všechny dopisy a za ty dárky. Já si toho opravdu moc vážím, protože ono tohle dělat je trošičku někdy psychicky náročný, když odjedete pro TVR Sagaris a během toho týdne, co jste na dálnici, na vás 40 nebo 50 ekoaktivistů připraví trestní oznámení a na tom Twitteru, když se podíváte na ty blázny, tak opravdu oni tam jako potvrzují, že to trestní oznámení je už podaný. Jo. Takže já očekávám, jestli si nevymýšlí, jestli opravdu tento týden to začne chodit, jestli budu chodit někam něco vysvětlovat, já a mých pár právníků. Těšíme se na to, velmi, velmi si toho ceníme a čím víc lidí mě nenávidí, tím jsem silnější. Takže děkuju za vaši podporu, protože s váma se to líp zvládá. Jdu přečíst další zprávy, trošku jich přečtu a pak budeme pokračovat. Možná třeba si pustíme ještě ten Boeing, jak přistává nebo jak letí, je to krásný. Takže kdyby tam Lukáš našel třeba ten stream, nějakou fotku toho streamu, poutávku, jak se jmenuje, já nevím, jestli to je jenom Filip Turek, přísně tajné Euro 7, tak to tam může když tak dát. Radim Radis, dobrý večer, 24.11. se otevírá Automotomuzeum v Lučanech. Na dně jsou, nepřijedete se podívat. Nemůžu vám to slíbit, určitě bych se rád podíval do Lučan na dně jsou, protože jsem tam nikdy nebyl. To bych si pamatoval, takový krásný název, ale nevím. Já jsem zběhlej po všech muzeích po světě, takže nemám úplně čas a touhu navštěvovat všechny muzea, aut a motorek, i přesto, že by mě to bavilo, tak mám teď opravdu toho tolik, že to není v mých silách, ale přeju hodně štěstí a doufám, že se to podaří a že to bude mít úspěšnost. Miloš Nerad, pro toho panamského právníka bych si jako trest představil třeba doživotní zákaz sledování České televize. Pane Miloši, no máte pravdu, že to by pro něho bylo ukrutný. Na druhou stranu by to nebyl moc trest, protože by pak nemusel vidět tu jejich uchvatnou propagandu těch zelených teroristů. Jo. Takže najděte si všichni žalovat a chránit Česká televize. Není to vtip, není to česká soda, je to Česká televize. Žalovat a chránit. Dobrý večer, gratuluji k novému přírůstku, Filipe. Vrtá mi to hlavou od vašeho posledního vysílání. Jsou OSN a Greta chcimíři a jsou dobří a zlí proruští chcimíři. Proč je Čerok k Izraeli američtější než Amerika? Prosím vás, to není přírůstek pro mě, to je pro mého kamaráda, byl na těch fotkách, už jsem to vysvětloval, takže pane Novotný, jenom aby to nevypadalo, že jsem si já přivezl Sagaris, já ho vždycky chtěl, ale já mám jinou kolekci jiného druhu aut, já mám Aston Martin, Jaguar, Rolls, Bentley, ten Sagaris je zase trošičku jiný žánr, i přesto, že teda teď jsem si uvědomil, že ten můj dávnej sen, když mi bylo těch 18-20, když jsem jako toužil po TVR nejvíc, takže možná bych si ho měl taky pořídit, ale není to přírůstek pro mě, tak jenom, aby to nevypadalo, že se chlubím cizím peřím. Já jsem byl pověřen tím, abych kamarádovi, panu továrníkovi Martinovi pomohl s nákupem toho auta, abych mohl řídit tento kremační přístroj přes Německo. Jestli jsou chcimíři, no tak samozřejmě, že jsou v tento moment chcimíři, to je normální, to jako... To já neumím takhle hodnotit. Já to slovo považuji za
komický, takový jako nepřesný, úplně nesmyslný. Občas si z toho dělám srandu, samozřejmě jsem hned nařknul i našeho pana prezidenta Pavla z toho, že chci mír, že jo, na Twitteru. Najděte si mě na Twitteru Dolph Segal, jo, na Twitteru jsem Dolph Segal. Je to důležitý, jestli jsou dobří a zlí pro ruští chci mířit, to všichni asi máme obrázek o tom, kdo kdy je hodný, jak se tady nálepkuje, jak je to trapný. A že je ČR Izrael američtější než Amerika, to my jsme vždycky papežtější než papež, to je jasný. Že? To, my musíme kvičet, my musíme být Tajvanci a Izraelci, a to je jasný. Že? Tajemný smrad v Karpatech, 129, dobrý večer, Filipe. Posílám pravidelné turkovné a chtěl bych se zeptat, co říkáte na přerušovanou výrobu elektromobilů VW, že by se to začalo zadrhávat. No tak všichni víme, že VW u nás nepostaví fabriku na baterie a na novou super mega factory VW. Elektromobily šly strašně dolů. Nevím, samozřejmě jsem zapomněl Lukášovi říct, jestli by tam dokázal na nějakou fotku z něčeho, co se jmenuje e-salon, jo? Kdyby to tam náhodou našel. E-salon probíhal tuším minulý týden a tento víkend, teď se nejsem jistý, je to něco, co bych samozřejmě nikdy nechtěl navštívit, protože mi z toho bylo fyzicky špatně. A e-salon je náhrada tradičního klasického autosalonu, já jsem sám byl několikrát vystavovatel. Tímto připomínám, že budou legendy příští rok, první víkend v červnu budou legendy, takže nikdo nesmíte nikam jinam než na pražské výstaviště na legendy na anglickou noblesu. Hádejte, kdo je ambasador? Bude anglická noblesa a bude, teď tam asi byl kus letadla, ale nám jde teďko o pozvánku spíš na legendy. Poprosím Lukáše, jestli by pozval na legendy, a tohleto je něco, je to nejdůležitější akce roku. Je to automobilová slavnost, je to místo, který nahrazuje všechny autosalony, protože z autosalonu se stal e-salon, o tom budeme mluvit potom. Bude to anglická noblesa a bude to 1. a 2. června 2024. Všichni si to hned povinně, prosím, dejte do diáře, navštivte stránky www.legendy.cz, to bude pravděpodobně. A já vám garantuji, že tam uvidíte mě a uvidíte tam v podstatě celou moji sbírku mých britských vozů. Jmenuje se to Anglická noblesa a bude to nejvýznamnější automobilová akce roku, jako je to každý rok. Návštěvnost je kolem 50 000 lidí. Já jsem se tam tento rok jsem se tam potkal s mnoha z vás a bylo to opravdu dojemná akce, úžasná, s nejkrásnějšíma autama. A tento 11. ročník, co bude v červnu, první víkend v červnu příštího roku, bude nejvýznamnější, protože se jmenuje Anglická noblesa. Uvidíte tam TVR Sagary s mého kamaráda, který jsme přivezli úspěšně. Jsme 6 hodin čekali teda na otavku, ale zvládli jsme to a jsme silnější. A opravdu krom Sagarise, který je teda přislíben na legendy, tam uvidíte Aston Martin Lagonda, Rolls-Royce Camaro, uvidíte tam celou moji sbírku všech mých aut, takže doufám, že mě nikdo nepolije barvou, doufám, že se k něm nikdo nepřilepí. Věřím, že tomu, když tak kdokoliv z vás, kdo u nich zrovna bude zabrání, budeme mít určitě jako silnou ochranku a budu tam i já. Takže doufejme, že tito zelení kmérové na legendy nepřijdou, ale když tam přijdou, budeme na ně připraveni. Takže to jsou legendy. Legendy nahradily tradiční autosalony, které byly buď na podzim nebo na jaře, vždycky to bylo jinak v Brně a na pražském výstavišti kdysi taky. Teď bylo něco, co se jmenuje e-salon. To je ono, podívejte se na tu nádheru. Tak e-salon, asi teda exhibice a vyvěrání velkoleposti elektromobilů, které se špatně prodávají. Na České televizi opět byla srdcervoucí reportáž o tom, že patříme vlastně k těm nejhorším zemím, které si nejméně kupují elektromobily, a několik tam bylo 2 nebo 3% v Evropské unii, úplně prostě bída, za náma jsou snad už jenom Slováci. A okamžitě tam tradiční lidovecká píp, pan Hladík, náš velkolepý ministr životního prostředí, jako přišel s tou uchvatnou tezí, že Česká republika konečně začne dohánět ten zbytek té velkolepý a slavný
neuvěřitelně vyspělý Evropy s těma čínskýma elektromobilama. V momentě, kdy si Češi začnou kupovat elektromobily ze západní Evropy jako ojetiny. Ono není nic hezčího, než si koupit třeba pár let starý telefon, který má tu baterii už takovou, jako řekněme, použitější a nevydrží ani den a ono to samý, ten elektromobil, až bude 5, 8 let, 10 let starý elektromobil z Německa, bude úplná pecka, to bude skvělá investice, ale když ta baterie stojí třeba 600-800 tisíc, to auto bude stát podle mě míň trošku. Bude to velmi kvalitní investice, kvalitní nákup, poradil nám to náš pan ministr životního prostředí Hladík, to poradil jako vlastně klíč k tomu, aby se Česká republika opět stala tou silnou zemí, jako já nevím, Československo jsme byli 7. nejvyspělejší země na světě, tak pan Hladík vymyslel, že bude ideální kupovat si ta stará auta, abych jenom rád řekl, že průměrné stáří automobil v České republice asi 15 nebo 16 let, doufám, že se nepletu, nebo že se to teda nějak rapidně nezměnilo od té doby, co jsem ta čísla studoval. Takže on takový nákup někde v Německu od dílera 16 let starého elektromobilu. Mě by zajímalo, jestli ty věci se třeba rozsvítí aspoň jako třeba světýlko v interiéru. Jo. To je takový bizár. Samozřejmě, ale přišel v té reportáži, teď nevím, jestli to na ČT, nebo no, myslím, že to bylo opravdu na ČT. Možná jste někdo zaznamenali, e-salon, jo? Tak samozřejmě potom, co ten Hladík trošičku zvláštně teda doporučil nám všem Čechům, že za pár let bude plno ojetých elektromobilů v Evropě, které si budeme moct koupit a velmi ekologicky je dopravit do naší pivní republiky a tady si s nima budeme moct možná nabít telefon s těma elektromobilama, tak přišel se skvělým návrhem soudruh Kupka, který okamžitě vyhřeznul asi 5 miliard do sítě pro elektromobila, do podpory prodeje elektromobilů. Takže samozřejmě, když to nejde jinak v tomhletom svazu Evropských socialistických republik, proč by náš pravicový velkolepý ODS ministr dopravy Kupka okamžitě nenavrhnul, že vrhne 5 miliard pro podporu elektromobility v České republice. Takže bude to úplně skvělý a doufám, že na to dostaneme šáhu dotaci, že si na tady ty mobilní nabíječky na telefon, který si budeme moct 15-letý kupovat brzo v západní Evropě, jako úplně úžasný, skvělý investice a skvělý dopravní prostředky, že na to ideálně dostaneme krom zdarma parkování ještě dotace a nějakou pochvalu, možná nějaký diplom, možná nějakou rudou nebo zelenou hvězdu třeba, nebo nějaký praporek a nějakou hymnu, kdy jsme si do toho mohli zaspívat třeba evropskou, že jo. Neuvěřitelný. Opravdu to je bizár. Je to něco, co se opravdu děje. Prostě made in China, elektromobily. Dva ministři se předhánějí, jak nám je jako víc vnutit na e-salonu. Já normálně brečím smíchy, jo. Je to podobně primitivní, jako to, že na mě dávají trestní oznámení za to, že jsem schválil trestný čin v Panamě. Fakt mám pocit, že začnu mít pupínky na mozku a opravdu je to něco nevídaného a je to tak uchvatný, jako když šéfka všech ekoteroristů jezdí trávit čas a trávit léto na Bali, ale není to dovolená. Pustme si Boeing 747 Jumbo, když se představil v roce 69, tuším, jak to bylo nádherný letadlo, máme tam krásný video, tak se pojďme podívat, protože já jsem s paní aktivistkou velký fanoušek tohohle letadla. 4 litry paliva za vteřinu průměrná spotřeba. Jeďte s rodinou, přilepte se občas k silnici, zajďte do Berlína protestovat, protestujte v Praze proti klimatu, ale v jiném pořadu řekněte, že to není proti klimatu, ale jezděte na dovolenou určitě touhletou věcí, ideálně přes Doha nebo přes Seoul se tam letí, je to opravdu jako nejlepší možný dopravní prostředek, ty čísla jsou úžasný, já to strašně obdivuju. Opravdu chválím český ekoaktivisty za to, že nejsou pokrytci, že jsou hyperpokrytci. To letadlo je moje láska, má 4 motory Rolls-Royce, který byly vyvíjený přímo i pro tuhletu věc. Jsou to opravdu jako spolehlivý, úžasný motory, má to velkou životnost, má to největší spotřebu a produkuje to za 24 letových hodin, za 24 letových hodin to produkuje 400 tun CO2. Takže opravdu jako jednou za pár let s tím neletět na dovolenou, ale letět s tím trávit čas s rodinou v létě a změnit životní styl a vlastně tam jako pracovat. Jo, je to skvělý.
je to úžasný, dělejte to. Možná tam můžete sbírat ty odpadky z toho paní a s těma dětma a tím to, když to budete dělat 18 000 let přibližně, tak tu uhlíkovou stopu trošičku smažete za tu cestu. Nevím, jestli to za ty 2 měsíce stihla, ale třeba makali i děti. Skvělý. Úžasný, možná tam uvidíte i přistání, protože ono, když to Jumbo přistává, tak díky svojí skromné váze ono trošičku jako... Tohle tam paní určitě neměla, jo. Tohle je ze 70. let, když to Jumbo bylo nový, tak ono mělo velmi luxusní noblesní vybavení. Dneska samozřejmě víme, že už se tam mění životní styl po cestě a že ty batikované sojové biomatky tam prostě jedou trošičku skromně, je se tam jako tísně. Jo. To musím říct, že to je trošku dezinformace, že teď dělám takovou jako malinkou podpásovku a teď tý paní trochu jako přidávám. Jo. Ona samozřejmě tam jako nejedla kaviár po cestě, tomu nevěřím. Já si myslím, že to bylo mnohem skromnější. Tohle jsou záběry z doby, kdy se tam ještě jedl kaviár a Don Perignon se pil a to dělám já teda v letadlech. Jo. Věřím, že paní to určitě nedělá, protože ona tam jede pracovat, změnit životní styl, pít sojový laté a když nazbírá nějakých 6 milionů ton odpadků s dětma za ty 2 měsíce, co tam změní životní styl, tak tím trošičku tu uhlíkovou stopu vykompenzuje a potom vlastně se jí trošičku sníží ta její ta její klimatická tíseň. To jsem málo myslel, že se jí sníží životní plíseň, ale ta se snižuje jiným ekoaktivistkám, který si pustíme za chvilku, protože pan Tuna si všimnul, že oni trošku vypouští dost nechutný věci někam do potůčku jak sousedům a je to docela bizár u ekoaktivistů. Takže jako to pokrytectví těch ekoaktivistů je úplně fatální, je to podobné, když jsem Arnemu říkal, proč má u sebe čínský telefon plastový s baterií, kterou udělali děti v Kongu. Čím tam asi přijel, že jo, z čeho má pneumatiky na svém bicyklu, že jo, a tak dále. Prostě ty lidi jsou úplně dementní, když jim říkám, odejděte do lesa, slítněte se a buďte tam a nehejbejte se a hlavně moc nedejchejte, jo. Protože, jak to říkám, 900 gramů CO2 vydýchá každý z nás. Já věřím, že ta paní dýchá méně, že dýchá nějak šetrněji, aby neměla klimatickou úzkost. Možná bylo občas lepší, kdyby i pan žaloudek třeba úplně nedýchal, ale nechci je navádět, jo. Nechci, aby to vypadalo nějaký jako nabádání k nějakému nedej bože, ošklivýmu činu. Takže asi můžeme vypnout letadlo a jestli poprosím potom najít ty 2 aktivistky, to nás taky pobaví. A pana Tunu, jestli můžu Lukáši, protože to je skvělý úplně. Dopiju džus z macerovaných, lisovaných, drobných ekoaktivistů. A poprosím, jestli to tam Lukáš najde, nebo ještě můžu přečíst další tady. Dobrý večer, pane Turku, Milada Mens. Dobrý večer, Milado. Jan Iránek za 1000. Něco málo na podporu. Děkujeme, toho si samozřejmě velmi vážím a jak říkám, je to neuvěřitelný, kolik z vás má chuť nás stále podporovat a držte nás prostě, co to jde, na všech sítích tady, tím, že nás sledujete, nám to dělá obrovskou radost, protože to pokrytectví, ta hrůza, ta zrůdnost, to, co předvádí Česká televize, že jim dělá propagandu za koncesionářské poplatky, to je opravdu něco, co, díky čemu si ta Česká televize zaslouží, aby se v ní někdo začal vrtat. A to já jsem byl vždycky velmi opatrný, protože Česká televize má mnoho odborníků, expertů, skvělý moderátory, ale vždycky se tam najde pár zelených mrzáků, kteří to prostě začnou likvidovat, začnou tam tlačit tu propagandu, nemůžou si pomoct, nedokážou být objektivní, nedokážou být vyvážení. I když já se radši podívám na telefon, jestli náhodou mi zrovna nevolá někdo z České televize a nechce o mě taky vytvořit už druhý pořad půlhodinový, protože poměrně aktivisticky a aktivně vysvětlujeme, že to jsou všechno lži. Můžeme vysvětlovat, co je konsenzus, že jo, protože oni tvrdí, že je vědecký konsenzus. Mohli jste tady od Petra Macinky předminule slyšet, že to je samozřejmě lež. Já bych vám rád to jako připomněl, protože Lukáš asi ještě stejně nemá ty videa, tak se podíváme na to, co je to konsenzus. A možná Lukáš najde další vědecký konsenzus, což už si samo sobě odporuje, což je seznam dokonce profesorů, akademiků, několika laureátů Nobelovy ceny, kteří tvrdí, že žádná klimatická nouze a žádná klimatická krize není. A my to tady nechceme říct proto, aby jsme, nedej bože, někoho naškli z nějakého zeleného biznesu nekalýho,
nebo že bychom chtěli vysvětlit, že ta paní, já nevím, jak se jmenuje, jsem zapomněl, jak se jmenuje, ta sympatická, krásná slečna, která mluvila s Petrem Macinkou a obhajuje tu zelenou dobrotu a jezdí tím Boeingem a tím Airbusem na ty dovolený, teda trávit čas. Ale chci jenom říct, že ona by tu klimatickou tíseň a úzkost nemusela mít tak silnou, protože tady jsou důkazy, že konsenzus není a je to dezinformace, že je vědecký konsenzus. Protože konsenzus, když se podíváte na výklad pojmu konsenzus, tak se můžete dočíst, že konsenzus, což všichni jako tušíme a víme, co to je, tak má ale jako přesnou definici a existuje nějaký právní výklad, nějaký jako slovníkový výklad a tak dále. A konsenzus znamená shodu mínění jistého společenství, zejména spontánní a živelný souhlas. Já mám pocit, že vzhledem ke korupci ve vědě, která je jednoznačně popsaná, vzhledem ke korupci a k tendenčnímu vysílání, k tendenční propagandě všech médií v Evropské unii, a tak ten konsenzus rozhodně není spontánní. To je prokázaný. Takže to, že je, vědecký konsenzus na tom, že tady máme klimatickou plíseň a že tady všichni uhoříme a umřeme, je prostě dezinformace. Takže dezinformační kanály typu Česká televize by se měly zamyslet, jestli chtějí být dál zařazováni na naše seznamy dezinformátorů a my bychom měli teda se zamyslet, jestli bychom s tím neměli něco dělat, protože tady se hromada zelených debilů rozhodla, že bude dávat žaloby a trestní oznámení na stát za to, že mají klimatickou úzkost a že stát nic nekoná. Je to opět organizovaná celospolečenská, celoevropská, celosvětová móda, která je řízená prostě teroristy, je řízená jako strukturou. Není to, že by to někdo tady v Česku udělal jako spontánní věc. A vědecký konsenzus není, protože to není to spontánní a není to živelní souhlas, jo? Takže to je bod jedna. Obecně jakýkoliv vzájemný souhlas, dejme tomu. V právu se konsenzuálním považují takové smlouvy, k jejich platnosti stačí projev souhlasné vůle stran, v protikladu reálným smlouvám, blablabla, to vám nebudu asi všechno číst. Alternativy, kompromisy, to vám taky nebudu číst, ale tady máme zase. Konsenzus připouští souhlas většiny, ale také přítomnost a vyjádření nesouhlasu ze strany menšiny, jež se toleruje. A už to tady mám, koukám se opět, jestli z redakce České televize mi nevolá někdo, že se mnou chce natočit pořad, který se teda nemenuje Žalovat a chránit o klimatické nouzi, ale nějak jinak. Zkuste vymyslet nějaký super název. Možná tam s Petrem Macinkou budeme vystupovat a třeba jim předáme tady seznam nesuš asi 18 akademiků, kteří podepsali jiný konsenzus, to znamená, že ani jedno z toho není konsenzus vědecké obce, který dokazuje, že několik laureátů Nobelovy ceny, tady konkrétně laureát Nobelovy ceny profesor John Clauser, Američan, Javier Norway, profesor Gus Berghaut. A tady je hromada profesorů, akademiků, tady máme mnoho českých jmén, nevím, jestli je tady chci poškozovat tím, že je tady budu číst, ale máme tady 12 významných českých akademiků, kteří podepsali také. Pak tady máme ze všech možných zemí podle vlaječek a pořád se to na této stránce, tam 1828 lidí, co akademiků a vědců, co to podepsali. Já jsem se na to koukal, já to třeba podepsat úplně nemůžu, protože tam musíte ukázat, kde jste jako publikovali nějaký vědecký práce, musíte dokázat, že jste opravdu jako z té akademické obce. Takže jako opravdu ten konsenzus neexistuje, to dezinformace, kterou šíří všechny ty dezinformační kanály typu Česká televize. Takže by se měli trošičku zamyslet, protože být dezinformátorem je trošičku nemodní, že, v dnešní době. Takže připouští souhlas většiny, nevšim jsem si. No. Takže oni to ani v tom technickém smyslu nesplňují ten konsenzus, ale ani v tom jako etickém a morálním smyslu, nebo jak nazvat tady tenhle ten další odstavec. Konsenzuální rozhodnutí nemusí nutně znamenat aktivní souhlas všech zúčastněných na jejich obhajobu, ale spíše přijetí rozhodnutí neodporovat. Jo? Tím bych vás vyzval k tomu, abyste odporovali, protože
tady poměrně dost lidí jako odporuje. Já odporuju, myslím si, že v Evropské unii poměrně dost lidí odporuje a myslím si, že dost lidí na světě věří tomu, že opravdu zítra neuhoříme a že zrovna nám nehoří jako planeta a že prostě to přežijeme. Nemáme klimatickou úzkost. A já bych teda rád, protože ta slečna je opravdu půvabná, ta, co lítá tím jumbem na tu, ne na dovolenou, ale na to místo, kde jenom tráví čas s dětma v létě, tak já bych jí rád jako sdělil, že člověk je pouze jedním z 8 hlavních faktorů na této planetě, který tu planetu jako otepluje a zase třeba i ochlazuje v nějakých cyklických jevech. A mezi ně patří třeba změna intenzity slunečního záření, patří mezi ně mnoho, tady mám, pak to jsou takzvané Milankovičovy cykly, je to změna parametrů oběžné dráhy, jo. Je to vychýlení úhlu planety, tuším, že jednou za 40-41 tisíc let, neberte mě za slovo, já nejsem vědec, ale existují věci, které se jmenují jako kniha, jo. Je to jako taková papírová věc s písmenkama, možná bych to doporučil těm ekoaktivistům, já vím, že oni spíš čtou v těch tabletech a v těch telefonech u toho sojového laté v těch kavárnách, ale ono, když si člověk občas vezme nějakou jako knížku, třeba o ekologii, nebo celkově o fyzice, nebo o nějakých jiných jako jevech a o nějaký jako geologii a různý věci, jak se dočte docela zajímavé věci, jo, nebo je dobrý si na tom telefonu třeba googlit asi jiné věci než batikovaný sukně a než to, kde mají sojový latte a kde mají nějaký, kde provozují ekobioracio v kavárnách, ale přečíst si třeba něco chytrýho, jo. Protože tady třeba Milankovičovy jevy, to je to odchýlení té zeměkoule, ona jak jakoby se jinak nastaví k tomu slunci, tak se samozřejmě na různých místech té planety mění teplota. Je taková jako věc, která je známá pod pojmem logika. Logika je jako brambory, hodí se ke všemu. Doporučuji zkusit, jo. Potom tam máme tady jsou potom třeba pohyb kontinentů, takzvaný kontinentální drift, to je mi velmi sympatické, to je jedna z věcí, ale velmi významnou je změna mořských proudů, termohalinová cirkulace, vliv aerosolu, vulkánů a asteroidů. Změny vegetačního krytu Země je taky velmi, velmi silná věc, kterou ovlivňuje samozřejmě i člověk, jo? Ale nejsou to teda jenom ty emise. Je to vliv odlesňování, zemědělského využití půdního fondu a tak dále. A pozor, změny magnetického pole Země jsou velmi výrazné. Já jsem to říkal Arnemu při našem rozhovoru na Letné, 120 pro Prahu, najděte si kluky, jsou skvělí, tak tam mě dostali na Letnou, já jsem úspěšně nezlomil Arnemu ruku v lokti a úspěšně jsem ho nezamordoval a opravdu jsem si s ním 2 hodiny povídal a po dobrém jsem mu chtěl vysvětlit, že to, co dělá, je terorismus, obtěžování, otrava, buzerace, nemá to nic společného s nějakým racionálem. Když jsem mu říkal, že Grónsko bylo ve středověku zelený, tak mi nevěřil a řekl mi, že kecám, tak to mezi tím Petr Macinka vygooglil a přišel na pódium a řekl mu, že mám pravdu a že je debil. Takže takhle to je, jsou to dezinformátoři, jsou to paraziti, kteří se tím živí, nemá to nic společného s nějakým racionálním uvažováním. To, že doprava v Evropě je absolutně zanedbatelná a její další zničení a ničení evropského průmyslu, jsme si tady řekli 100krát, že nemá vůbec nic spojitýho s tím, že by se přestala planeta oteplovat nebo že by se začala ochlazovat. Mořský proudy třeba na to mají vliv. To, že golfský proud je teplej, proto je v Anglii teplej než u nás, i přestože je vejš. Prostě to jsou takové věci, které by bylo dobré, kdyby si ti zelení blbečci nastudovali, než o tom začnou někde kvákat, jo? Než začnou používat pojem konsenzus, který teda jako zjevně nechápou. Takže vážená Česká televize, přestaňte se chovat dezinformačně, dezinformátorsky, protože to, co děláte, děláte za peníze nás všech a nás to začíná docela dost štvát. A já bych si dovolil spekulovat o tom, kolik takový pan Moravec má měsíční plat a tak dále, z těch 7 miliard, kolik ty lidi vydělávají, že si dovolují chovat se takhle odporně, trapně a dělat ze sebe takovýhle blbečky. Je to něco absolutně nepochopitelného a dělají tady z toho Sovětský svaz 2.0. To, jak se chovají, je začátek konce Evropy. Jo, takže
pojďme se pojat na tunu, já se trošičku uklidním, dám si tady ždímaný tělo ekoaktivisty do džusu a pustme si Jana Tunu, co, jak načapal nějaký biomatky, který ekologicky terorizují nás všechny. Můžu poprosit video? Čistíte odpadní vodu, nebo jestli pouštíte splašky do potoka? Tak, to nevím. To nevíte? Aha. Aha. To je zvláštní. Neměla byste se nejprve zajímat o to, jak se chováte vy sama, a pak teprve o to, jak se třeba chovají jiní lidé? Ono se tomu lidově říká zamést si před vlastním prahem. Super, jste šikovnej, výborně, a co ještě mi povíte? Z vašeho domu vedou trubky přímo do potoka a máme informace, že vodu nečistíte. Já když budu mít dům, tak asi vím, jestli čistím nebo nečistím. Takhle to je typická úhybná odpověď. Cože? Já tam bydlím a neznám technický jako vydobytky kanalizace. Tak mě řekněte, kdo vám počkejte, řekl, že počkejte, vy jste ekologická aktivistka a nevíte, jestli znečišťujete nebo neznečišťujete. To opravdu myslíte vážně? Olga Alexandrovna Cháp Makovecká se jmenuje ta paní. Já proti ní nic nemám, ale pokud teda někdo má barák, tak první, co udělá, je čistička, že jo. No prostě jsou to prasata, je to verbež, je to svolož, je to chamrať, pakáž a chátra. Nic víc k tomu nemám, možná se podíváme na další video, protože tohle je geniální, to je opravdu geniální. A vám přijde jako řešení, že vy sama svoji vodu nečistíte? Předpokládám, kdybyste ji čistila, tak mi řeknete, že to čistíte. To asi myslím si, že na to nemusí mít dvě vysoké školy. Jak to víte? Teď vy nejste u nás, nejste u našeho domu. My jsme tam byli, my tam ty trubky máme natočené, co jdou přímo z vašeho domu. No super, tak to je skvělý, takže to víte, viděli jste naše trubky, jste šikovní. Dobře, no, takže vy řeknete jedným dechem, že není fér posílat fekálie k sousedům a sama to děláte. To fakt jako myslíte vážně? Za chvilku budeme mít ještě jedno video. Nebudeme, to asi stačilo. To si myslím, že stačilo. Je to jiná paní, než ta, co lítá za 4 litry na vteřinu na dovolenou. Ne na dovolenou, na to trávit čas někde jinde. A já jsem nadšenej. Tady pan Tuna je úplně geniální, tohle je. Takhle to má vypadat, prostě nachytat ty pokrytecký dámy nebo slečny. Dámám bych to asi teda nenazval, ale je to teda ostuda, je to teda fakt hnus tohleto. To je opravdu jako brutální. Já si myslím, že ty holky by se měly za sebe stydět. Já na jejich místě bych prostě se propadl do země. Jo. Já jako, to je takový pokrytectví. Co to je, pane Bože? Jak si to můžou dovolit? Rozumíte tomu? Konsenzus nechám bejt, mohl bych ještě další výklady, další tady číst 1800 vědců, kteří dokazují, že vědecký konsenzus neexistuje nad tím, že tady je nějaká klimatická nouze a především teda dokazujeme všichni logicky to, že já nejsem vědec, ale všichni logicky se zdravým rozumem asi vidí, že jsou jasné argumenty od vědců a podložené argumenty a od různých lidí, kteří opravdu jako mají za to třeba jako poměrně významné ceny nebo jsou na ně navrženi, jmenuje se to třeba Nobelova cena, no, ale samozřejmě lepší poslouchat nějakou Grétu, která je jako symbolem, má ty copy, že jo. To super. Oni celkově, některý ty mladý holky jsou trošku naivní, ví se to dlouhodobě a tohle je teda opravdu ostuda. Ty, nepleťte si to, tam to byly dvě různý, ta s těma splaškama a ta s tím, ta milovnice těch těžkotonážních letadel, to jsou dvě různé slečny, když někomu připadají podobné. Výborně. Čím bychom to odlehčili? Jsem si vzpomněl na jednu věc. Jedna hodina zablokovaný Prahy, tak doktor Pikora Láďa, náš kamarád a kolega, spočítal, že jedna hodina stojí 10 milionů korun. Takže tady ty hovada, když v podstatě celý rok blokujou Prahu, tak už stály stovky, jestli půl miliardy.
korun stály nás všechny, naši ekonomiku. Jo? Naše kapsy prostě. Takže je dobrý opravdu je považovat za škodnou a já bych byl rád, kdyby naše policie nemusela dělat ochranku a naše policie by byla taky ráda, kdyby nemusela dělat ochranku. Dokud nikomu nejebne a neudělá nějakou smutnou, hroznou věc, jako se stala v Panamě. Takže jdu přečíst další věci. Děkuji Janu Iránkovi. Tady máme Dmitry Stopočev, jestli to dobře čtu. Chrysler 300M 35V6 24 ventil. Není to křáp, je to super auto. Byly to Cup Forward design, byly to Chryslery s vlastně jako krátkým předkem, s moderním designem, s co největší kabinou. Byl to jako specifický druh Chryslerů, byla to řada LH, byl to Chrysler Vision, LHS a tak dále. Ten 3,5 litr měl trošičku náchylný rozvody. Ale dneska už je to poměrně starý, pardon, 300M, ano, dobře, já jsem se dal, že popisuju jiný auto. Protože pak existuje ten 300C, což je taková kopie Bentley, a to já nemám rád, to auto moc, ale ten 300M mě přišel jako originální auto od Chrysleru v té době, v těch 90. letech, ty Chryslery byly zajímavý, mě to bavilo, ale samozřejmě bohužel je to předokolka, což se k té Americe úplně nehodilo. No. Ale zase to dávalo smysl v tom designu a v té kabině 300MK, Visionu, existoval, že jo, existovaly ty různý verze, tak to jako není křáp, ale najít to v krásném stavu bude nerealistický úplně podle mě. To už dneska je to prostě auto mimo servisovatelnost, mimo módu. Když najdete hezký kus, tak do něj. Matěj Gregor. Matěj. Zdravím a přeji pohodový stream a těším se na další společné setkání. Matěj, já ti přeju mnoho štěstí, já jsem ti v sobotu říkal, jak ti fandím a já věřím, že to všichni svobodní pochopí a taky se těším na další společné setkání a přeji ti mnoho štěstí. Petr Komínek, dobrý večer, příspěvek na chladivý obklad na uklidnění, abyste to vše vydržel. S pozdravem agent Pávek. Skvělý příspěvek, děkuju, věřím, že to vydržím. Já jsem asbestovej. Ahoj Vojto, zdravím tě. Posíláš eura, makáš v říši asi. Winston jednou řekl, když nemůžeme být bezpečí, buďme alespoň v pohodě. To je dobrý. Zdravím tě z bavorského venkova, 250 GTO po Lorenzu Bandini se prodalo za 51,7 milionů dolarů. Zvedá stále mafie cenu Ferrari. Já si myslím, že u toho 250 GTO už to jde se trvačností, tam si myslím, že to nemusí být úplně mafie. Mafie to byla třeba v tom, když jsme se bavili o tom v roce 2016 o těch zabavených autech, tak tam vyloženě jsem viděl hry, které byly zjevný, jo, a tom tady nebudeme zatěžovat, když jsem byl u kulatýho stolu, kde jsem to trošku popisoval. Ty si to velmi dobře pamatuješ, je to tam máš zmapovaný velmi dobře. Myslím, že 250 GTO už se setrvačností stala komodita. Fenomenální bylo to SLR, který to úplně přepálilo, prostě který to celý strčilo do kapsy. Zajímavý. Zdravím tě do Bavorska. Marian Mihal. Za 5E. Zdravím, co říkáte na 745 LE X-Drive. Jestli je ekologické, má baterii 12 kWh, jezdí na něm totiž Čaputová a vyhlašuje, jakou má zelenou kancelář. No tak soudružka Čaputová samozřejmě má sedmičkové BMW, které má 12 kWh baterii, tak samozřejmě, že to je ekologické a já věřím, že ona tam, nevím, tečový slzy z toho, že progresivné Slovensko se svými 300 pohlavími nevyhrálo na slovenskou volby. No, tak jasně, že její kancelář není ekologická, jasně, že mít ESG v prezidentské kanceláři Slovenska je k pláči, jasně, že to je celý úplně stupidní, primitivní propaganda, že tím schazuje ten úřad. Jasně, že nechce znovu být prezidentka, protože já se nebudu komentovat slovenskou politiku a vměšovat se tím pádem do vaší politiky, protože mě se z našeho nového pana generálprezidenta dělalo špatně, když se vyjadřoval
když se vyjadřoval k našim vztahům se Slovenskem, takže ty vztahy dopředu automaticky poškodil a neuvěřitelně drzým způsobem se choval před volbama na Slovensku. Takže já nebudu říkat nic nějak extra negativního o paní prezidentce Čaputové. Je to krásná žena. Tím bych skončil. Ondra N. Zdravím vás, Ondro. Filipe, ta paní je stejně jako pan Fiala, pan Válek a další velikáni ducha z Brna. Ona za to nemůže. Dobře. Zeman Miroslav, opět zdravím vás znovu. To video s paní nejspíše pirátkou vůbec asi nemá smysl řešit, aspoň z mého pohledu. Jasně, to je jenom ukázka toho pokrytectví. Já ani proti ní nic nemám, jenom abyste se podívali, co je to za lidi. Jo. Podívejte se na YouTube a všude se podívejte na videa, jak vypadá reálná ekologie, jak vypadají lidi, kteří čistí řeky v Indii prostě, jo, nebo někde. jak vypadají prostě ekologové, kteří zachraňují zvířata někde a zachraňují věci a ne tady tyhle ty magoři prostě. Jo. To jsou jenom paraziti. Kdy si myslíte, že v rámci vyššího dobra zastoupí Sleepy Joe paní Dambamová? Nebo snad někdo jiný, jak to vidíte vy? Já si myslím, že on poslouchá a bude poslouchat dokoli za ním. Musí přijít změna, musí vyhrát republikán volby ve Spojených státech. Musí. To je jediná cesta, jak ukončit válku na Ukrajině. Je to jediná cesta, jak ukončit jiný konflikty. A je to jediná cesta, jak trošičku zmírnit ten zelenoduhový tlak na Evropu ze strany USA. Leonardo Japapa. Zdravím vás, Leonardo. Ten čin zastřelení toho odpadu je samozřejmě správně. Je potřeba tu nastolit tvrdou rukou opět pořádek a hrdina pan advokát to odstartoval. Helejte, hrdina pan advokát, neměl by člověk si hrát na Boha ani na soudce. Nemělo by se tohle stát. Prosím vás, udržte nervy, pokud ty dementy někde potkáte. Udržte nervy do toho momentu, abyste si nešli za to sednout. Prostě opravdu je to říkám, jako někdo, kdo má třeba život za sebou, nebo prostě má nějaký zdravotní problém, nebo něco takový, tak se na to třeba může koukat jinak, že? Ale opravdu tohle je samozřejmě špatně. Samozřejmě všichni v hospodě u piva si řeknou, že v pohodě, ale je to přeci jenom, jako je potřeba si uvědomit, že člověk nemůže být Bůh. Jo. Ale ta myšlenka, že ten člověk reálně vás fyzicky zadržuje někde, a není to ani policajt, ani hasič, ani voják, který na to má právo, ale je to prostě nějaký parchant, který se rozhodl, že bude parazitovat na vašem čase, že bude nějaký svoje výdělky a zisky a to, že neumí dělat nic jiného a nechce dělat nic jiného. Takže to bude na vašem čase a na vaší svobodě jako vydobývat. Tam je samozřejmě ta jako určitá logika tam je. Jara PJ za 100 amerických dolarů. Dobrý večer, pane Turek. Posílám malý příspěvek na ty soudní tahanice s těma ekozrůdama. Já vám mnohokrát děkuju. Já vám garantuju, že i přesto, že jsem právní polovzdělání získal na škole, kde třeba paní ministryně Černochová, takže se nemůžu považovat za nějak jako extra právně zdatného člověka, tak přeci jenom jsem tu školu asi dělal úspěšněji než paní Černochová a myslím si, že vím, že opravdu za schvalování trestného činu v Panamě nějak jako brutálně souzen v České republice nebudu ještě, pokud teda se jako trošku zamyslíme nad tím, že když někomu přejím jedný trest, tak to neznamená, že bych nepřál trest, ale že prostě trvám na tom, že má být mírný, protože tam jsou různé polehčující okolnosti, ale nebudeme do toho zabrušovat, nemusíme vybrušovat. Já vám moc děkuju za příspěvek, určitě se bude hodit. Velká část toho samozřejmě podporuje projekt Svobodné televize, která nedělá propagandu žádným imbecilům za peníze nás všech, které, když nezaplatíte, tak pro vás přijde exekutor. Takže je to samozřejmě sympatický projekt a jenom připomínám, kdo z vás pošle největší příspěvek, což jste právě vy, Jara PJ, jestli to dobře čtu,
ze Spojených států, tak vám tady na konci, až to stopnem, tak si tady napíšete nějaký čísílko a já tady budu muset lovit ve vánoční výzdobě, což je samozřejmě moje velmi oblíbená věc, nějakou cenu. První cena je iPhone 15 Pro. Tak doufám, že ne můj. Já mám ten větší vlastně, takže to... Svobodný zednář nám píše, to je děsivé. Zdravím, pane Hranatý, pamatuj si, že s blbci se nedá vyhrát, ale bojovat se s nimi musí. V Litvínově jste našemu členu podal ruku, takže díky tomu máte naši plnou podporu proti EcoAct. Svobodní zednáři, no tak vidíte to. Tak v Litvínově jsem podal ruku všem našim příznivcům, kterých tam byla plná hala. Bylo to úžasný, bylo to tam strašně příjemný. A chtěl bych to zopakovat. A Jablonec byl taky skvělý a bude další akce. Bude další akce, ale teď nevím kdy. Já vám to řeknu, já to najdu v telefonu. Jestli mě ho nikdo nezabaví tady, za to, že se do něj koukám. Je to hrozně nevychovaný, ale nemám jak to udělat, že jsem si to tady nepoznamenal. A bude to 24.11. budeme v Dolním Benešově. To bude skvělý. Jan Panuška. Dobrý večer. Prý jste měl minulé úterý strastiplnou cestu z Německa, proto posílám aspoň malý příspěvek na novou myš. Děkujeme. Jara PJ. Ano. A vy jste se rozhodl, že tady dneska vyhrajete evidentně. Myslím, že Zeman Miroslav je těsně za vámi, takže jste tady dva bojovníci o první místo a hrajete tady o nějakou z těch cen a všechny jsou zajímavý, jo? Nebo všechny. Je jich tam plno zajímavých, možná, že tam bude pár prázdných obálek, ale podle toho seznamu cených tam zase tolik nebude. Ještě něco málo na ochranku toho hezkého auta. Děkujeme, to budeme potřebovat, protože ty legendy jsou opravdu úžasný svátek automobilismu. Je to prostě něco tak významného, tak skvělého. Úžasná osobnost Lubor Kos je člověk, který může za to, že tady existuje automobilová kultura. Mám jenom info, žádné prázdné obálky nejsou. Ve všech je nějaká cena, takže jsem opět vypustil nějakou dezinformaci a to se v dnešní době stává. Takže legendy, děkujeme za příspěvek, legendy budou ve znamení anglické noblesy. Nic krásnějšího se nemůže stát. První víkend v červnu 2024. Lupset, Filipe, jste super, váš přehled je bez konkurence. Děkuji vám, určitě konkurenci mám. Určitě tady máme třeba seznam nějakých hodně chytrých pánů, kteří tvrdí, že globální gnouze je podvod. Teda globální oteplovací gnouze je podvod. Andrea Matysková, fanoušek 2X, že ti aktivisté se nelepí k etně, k etně na Ukrajině nebo v Palestině. Tam je teď největší uhlíková stopa. To je jasný. Pojďme si ještě pustit tu paní Holcnerovou, tu, co lítá tím letadlem na tu nedovolenou. Paní Holcnerová, co je vaším cílem? Tak v prvé řadě já bych chtěla říct, že jsem velmi ráda, že se to téma dostává do médií. Každopádně je to dneska po třetí, co debatuju s panem Macinkou a je to také naposledy, protože pan Macinka založil svou kariéru na šíření klimatických dezinformací a já nechci podporovat to, že se budou tito lidé zvát do debat. Každopádně, co se týče sklidňování dopravy, tak naším cílem opravdu je zajistit větší bezpečnost občanů a zajistit, aby města vypadaly tak, jak je dnes na západu, už téměř standardem, abychom se posunuli k městům, ve kterých se lépe žije a ve kterých není ta infrastruktura prostě cílená pouze na automobilovou dopravu. Tak jak je dnes na záchodu téměř standardem, jo, je to tak. Hlavně na Bali je to standardem, no, a v Thajsku na dovolený. Takže tohle je ta paní Holcnerová. Doufám, že si už navždycky budete spojovat, stejně jako pana Žaloutka, si spojujete se sojovým latem, tak si ji spojujte s tím, že já s ní mám společnou vášeň
A moje společná vášeň s paní Holcnerovou jsou ohromné turbínové motory Rolls-Royce a ohromné letouny Jumbo Jet, nebo Boeing 747 a Airbus A380, taky úžasné letadlo, bohužel bylo tak neekonomický, že už dneska je musí rozebírat, i přesto, že to jsou poměrně nový stroje, takže jsem rád, že ta holka v podstatě má takový obyčejný prostě chlapský záliby, prostě jako jsou tady tyhle ty věci, které žerou 4 litry paliva na vteřinu a docela mě to u ní překvapilo. Jsem rád, že mění životní styl a že mění klima naší planety tímhle způsobem. Trošičku si s ní už nerozumím v tom, že si svobodu a svoje ideály představuje tak, že, nebo ona si tu svobodu nepředstavuje, že jí vlastně vadí, když někdo, kdo má jiný názor, je zván do debat a nazývá ho dezinformátorem, přitom ona na rozdíl od Petra Macinky je prokazatelný dezinformátor a pokrytec. Je to doložitelné, dneska se vám tady přečetl definice věcí, které jich z toho usvědčují. Jsou to lháři, pokrytci, verbež, svoloč, pakáš, chamrať, chátra. Můžeme hledat další slovíčka. A ano, paní by se měla opravdu přilepit v Palestině na zem, nebo na Ukrajině, nebo k sobce, nebo jestli tam Lukáš ukáže mapu všech lodí, který zrovna teďko jezdí na těžký topný olej, tak na nějakou z těch lodí by se ta paní mohla přilepit, nebo jí polejt barvou, nebo možná si lehnout do moře těsně před ní, aby ona nemohla ta loď projet, to bych jí taky doporučoval. To je jako i novej způsob, který si umím představit, že by byl velmi efektivní. Velmi zajímavý. Dobrý večer. V kolik se otevřou brány v Dolním Benešově? Já jsem tradičně úplně nepřipravený a informačně suchý jak Martiny. Já vůbec nevím. Já se omlouvám. Prostě tam přijedeme, budeme tam. Myslím, že minule to začínalo vždycky nějak ve 4, v 5, v 6, něco takového. Určitě to proběhne. Určitě včas dáme vědět a omlouvám se, že to nevím. Nemám tady ani grafiku, protože ji máme v tak špatný podobě. Nevím, jestli Lukáš tam na ten náš Dolní Benešov najde grafiku, jestli ji tady má třeba od Petra z minulé, tak když tak, jestli by ji pustil, ale nevím. Já ji bohužel nemám v telefonu v dobrý kvalitě, takže nemůžu vám ji teď pustit. A tam to asi bude i všechno napsané, takže omlouvám se, že jsem nepřipraven. Stanislav Míček. Nedávno jsem viděl video o Škodovce 130 prcek. Opravdu existuje, nebo to byl jenom internetový vtip? Chtěl jsem poslat 100 eur, ale moje účetní se učila u Stanjury a popletla eur a koruny. Sorry, jako. Tak. Není nic víc osvobozujícího, než slovo nevím. Nevím, co je 130 prcek. Strašně se omlouvám, je to něco, co jsem nikdy neslyšel, to spojení. Vím, že 130R, náš oblíbený skandinávský jezdec, navrhnul moji milovanou trať Sosnová. Vím, že by měli mít hliníkovou střechu a některý kusy to nemají, i když se vydávají za pravý kusy. Vím, že jich bylo vyrobeno méně, než se jich vždycky sjede všech originálů na srazu, ale pojem prcek neznám, omlouvám se. Jan Iránek opět nám posílá štědrý příspěvek. Zdravím Filipe, již delší dobu tě sleduji, i kolegu Petra Macinku a konečně se mi zadařilo stihnout online vysílání. Moc se mi líbíte vaše názory, postoje, témata a jen tak dál. Jane, já vám moc děkuju, je to od vás velmi milé. Díky za další štědrý příspěvek. Ještě jenom pro úplnost. Ti z vás, kdo pošlou nejvíc, nebo ten z vás, kdo pošle nejvíc, zatím je to Jara PJ. Poprosím Jaru, jestli by mi napsal, jestli ten jeho nick čtu v pořádku. Jara PJ poslal už 6204 korun a za ním je Zeman Miroslav v těsném závěsu o pár drobných. Takže tito dva tady bojují o to, že si pak napíšou číslo z úchvatné, nádherné vánoční výzdoby a já otevřu obálku, kde může být kus zlata, nebo tam může být dřevěná propiska snídaně. Pro dva v IPA kafé. Knihy od Institutu Václava Klause, to nebude jedna knížka,
Pak je tady nějaký poukaz na kávovar, Chibo 11, Grand Café, dárkový balíček, Voucher XTV Premium na rok, Manner dárkový balíček, Nerezová termoska, Fire Gold, slitek zlata, to se mi líbí, to je dobrý dostat kus zlata k Vánocům, dřevěné pero XTV a plno těch dárkových poukazů od IPA Café. Takže to jsou a iPhone, jablečný zločinný telefon, který se tváří, že z Kalifornie, přitom je vyrobený v Číně. Klub Kravín v Horním Benešově, skvělý, máme tam grafiku. Omlouvám se, že jsem byl nepřipravený, díky Lukáši, že jste mě zachránil opět. Já jsem totiž vždycky nepřipravený, já vždycky ze všeho vyklouznu i ve škole, vždycky přijdu, nevím vůbec nic a nakonec se nějak dopadne, že jo. Takže akorát tam nemáme teda ten čas. Ten tam zjevně není. Asi se to bude třeba od 6 hodin nebo něco takového. Nechci spekulovat. Tak. Zeman Miroslav. Odkud pochází největší lobby na elektromobilitu? Určitě největší lobby na elektromobilitu prapůvodně pochází z Číny, která vlastní strašně moc společností v Kalifornii na západě USA a možná i už dneska začíná nepřímo ovlivňovat třeba volby ve Spojených státech a i v Evropě. A plno korporátů v Evropě a možná i vlády třeba v Německu. Podívejme se na prodej přístavu v Hamburku Číňanům a na tady tyhle ty věci, které hrozejí, připravují se, někdy se i dějou, stávají. Podívejme se, jaký vliv má Čína v Africe, v zemi, kde se těží absolutní většina kobaltu, zná v Kongu. Jo. Všechno to je čínský vliv. Takže je to ať už jakoby místní lobby, to znamená při výrobě těch věcí, ať už to je lobby i třeba na celou jako zelenou politiku, protože i ty odporné větrníky, co vyrábí tu elektrickou energii, tak se velmi neefektivně s velmi dalekou a dlouhou návratností, tak se vyrábějí ty listy na to ze zvláštních slitin, které se nachází paradoxně zrovna v Číně, stejně jako ty ložiska v těch motorech a tak dále. Nějakých 8% výrobců elektrobaterie v Evropě mimo Asii, snad 32% je v Číně. Takže opravdu to lobby těch elektromobilů prapůvodně letí Číňani, ale hodně silný lobby na elektromobilitu jede třeba i náš ministr Kupka nebo jak se jmenuje ten Hladík, pan ministr životního prostředí, tak to jsou třeba taky lidi, kteří jedou elektromobilitu poměrně aktivně, takže je to určitě komunistická strana Číny a hned zatím bude von Leyenová s Kupkou a s Hladíkem, ty budou tak nějak jako hned těsně za nima, no. Možná ještě nějaký samozřejmě chytrý akcionáři ze Spojených států, ty z toho musí mít taky prdel, co se tady děje v té Evropě. Jaký ze sebe děláme zelený skanzen, nebo jak říká jeden můj úžasný kamarád, velmi známý, všichni ho znáte, ale nebudu ho jmenovat, abych ho nepoškozoval, tak říká, že nám tady chtějí Piráti připravit gulag s vifinou a zelený chudobinec. Tak ti, co nám chtějí připravit zelený chudobinec tady z Evropy, tak ti tady páchají to lobby na elektromobilitu. V Číně to jsou samozřejmě Číňani, ale jsou to Číňani i v Africe a jsou to Číňani i na západě USA. A je to Evropská unie, je to Brusel. A to jsou všechno prostě totálně koupený, skorumpovaný organizace. Bohužel, je to hrozná škoda. Budoucnost bude nějaká dvourychlostní Evropa. Rozpad, rozpuknutí na východní a západní Evropu. Prostě obnova nějaký V4. Strašně silný Polsko bude v budoucnu. My bohužel stagnujeme a jdeme do háje, protože my budeme fialovej skanzen a takže celý je to tady na spadnutí. Bude jenom hůř a hrůza nás ovládne. Pavel Valenta, za 100. Zdravím hranatost, mám otázku trochu bokem, pardon. Čerstvě se zajímám o politiku a chci se optat, na jaké straně politikovi byste ukázal radikální pravici. Radikální levici chápu, ale pravici ne. Děkuji, já si myslím, že v České republice radikální pravici už nemáme. To byl to národní odpor a ten pojem radikální pravice je velmi nepřesný, protože
strana, která vycházela z která obdivovala národní socialismus, v podstatě byla třeba krajně nacionální, ale nedá se říct, že by byla krajně pravicová, protože pravice třeba v tom ekonomickém smyslu spíše znamená velmi malý stát, nízké daně. Možná to může znamenat v nějakém případě i třeba, že jako krajně žádný stát. To znamená, že třeba anarchokapitalisti by mohli být z ekonomického hlediska považováni za hodně radikální pravice, ale určitě bych je tak nenazval, protože to je spíše jako hanlivě pojímáno, ale jakoby v tom vnímání, které je nesprávné a nepřesné a přesto je zavedené v naší zemi, tak to byl národní odpor, tuším. To byla taková skinheadská, jakoby adolfovská pravice v 90. Prostě no. Ale já bych to nenazýval pravicí a spíše to byly krajně nebo radikálně nacionalistické strany. To samý tady nějaký pan Konvička, tohleto, nebo na Slovensku to byl, ježiš, ten pán s knírkem, no. Kotlebík. Prostě to jsou takový lidi, kteří třeba jsou xenofobní nebo jsou jakoby krajně nacionalističtí, ale říkat o nich, že jsou krajní pravice, když mají v podstatě absolutně socialistické myšlenky a představy o socialismu, tak je to prostě špatně, ale říkám, tam je problém v tom výkladu. Takže děkuju za zajímavou otázku. Jinak krajní levice je zajímavá, že je v naší jako pseudopravicové vládě, která samozřejmě není vůbec pravicová, ale že máte koalici stvořenou ze stran, které mají úplně diametrálně odlišné směřování. To je děsivý, že krajně levicoví Piráti jsou součástí středově levicové ODS a STANu a ostatních jemně levicových stran. Jo. Tak je tam krajně levicová strana. Tak to je děsivý, to je děsivý. Jo, že ta radikální levice u nás není nikdy tak ostrakizovaná jako radikální pravice, která u nás v podstatě jako neexistuje. A říkám, ten pojem radikální pravice podle mě je jako nesprávný nebo špatně vykládaný. Jan Iránek, ještě jednou za 500 děkujeme. Zejména u tebe obdivuji tvůj rozhled, přehled vědomosti a způsob jejich vyjadřování a jsem rád, že to konečně můžu vyjádřit. Děkuji za tyto streamy a nezvažovali jste s kolegama působení většího tlaku na vládu formou politiky? Jenda, Česká Lípa. Jendo, já vám moc děkuju za další příspěvek štědry a náš kolega, náš milovaný, zbožňovaný Petr Macinka, který taky vaří žluč všem ekoaktivistům, zeleným kmérům a parazitům tohoto druhu, dezinformátorům, šířícím lži o tom, že my můžeme za to, že se tady přehrývá planeta, tak založil stranu Motoristé sobě a tato strana je z mého pohledu, když kandidovala v Praze do místních voleb na magistrát, tak získala za 5 týdnů existence 24%, což je extrémně silný výsledek na tak malou stranu. Měla moji plnou podporu, od začátku má moji plnou podporu a je to strana, která bude určitě kandidovat ve všech dalších, nebo určitě v dalších volbách, v jaký formě bude kandidovat další, v těch potom, nevím, ale předpokládám, že bude. Takže Petr Macinka je člověk, který do toho chce jít tím jediným správným způsobem a to je politika. Protože chodit na náměstí demonstrovat je něco, co prostě jako to nic nezmění, takhle se politika nedělá, nic tím ve společnosti nedosáhnete, ještě ve společnosti, kde jsou navedená média, je to úplně scestný, takže mě do politiky trošičku nabízejí nějakou cestu, trošičku se to jako otevírá to téma, já se tomu aktivně bráním, protože už teď mě nenávidí tolik lidí, že si nemůžu představit, jaká atomová bomba by vybuchla v momentě, kdybych byl přemluven k něčemu takovému. Takže děkuju za podporu, ale určitě podporujeme Petra Macinku a Motoristy. Jara PJ, děkuji, že říkáte pravdu o ČT, kdy tomu někdo utne tipec konečně za $20. Máte pravdu a tyjo, ale koukám, že tady přistály další příspěvky od dalších přispěvatelů. Já si toho hrozně vážím, i těch dolarů, i těch korun. Já na českou televizi nerad nadávám, protože si myslím,
že já bych nerad, jako aby to znělo, že to celý, že celou Českou televizi považuji za nějakou hruzu. Jo. Tam jako ta veřejnoprávní televize, pokud by fungovala na bázi dobrovolnosti, že by ty příspěvky člověk nemusel platit, a že by to nebyla takováhle propagandistická žumpa v některých momentech, ne ve všech. Jo. To není jako, že non-stop by se na to nedalo koukat, ale prostě bohužel to, co předvádí, je pro mě úplně nepředstavitelné. To, co si dovolí někteří moderátoři. Jo. Konkrétně teda, já jako to nechci říkat jako úplně jmenovitě, ale prostě pan Moravec je z mýho pohledu opravdu jako šílenec. Jo. Je tam ještě pár velmi výrazných moderátorů, kteří mají vysoký intelekt, skvělý rozhled tohle a úplně se degradují tím, že se prostě staví do role Boha. Jo. Postaví se do role Boha úplně stejně jako ten pán v té Panamě, který postřílel ty dva parazity. Prostě do role Boha není dobrý, když se staví jakýkoliv prostě člověk, prostě Bůh je jenom jeden. A jako pokud někdo má jako odsoudit, má to být soud, pokud někdo má jako omezit, má to být policie, protože něco špatného dělá, nemá to být člověk. A stejně tak, pokud někdo chce omezovat a dejme tomu vykládat nějakou víru typu zelené náboženství, anebo nějakou jako propagandu, ať už jakoukoliv, v dnešní době bohužel pro západního světa, čímž ten západní svět jako páchá sebedestrukci, sebevraždy, je to strašně smutný. Tak já nevidím důvod k tomu, aby tuhle tu propagandu dělal někdo z veřejnoprávních peněz. A aby ten někdo měl tak silnou pozici, aby ta veřejnoprávní televize, aby to veřejnoprávní médium ještě mělo tak stupidně nastavený systém, že se netočí ty moderátoři po třeba 3 letech nebo 2 letech. A že jsou na svých korytech, na svých jako cetcích přisáti prostě jako 10-15 let tam prostě bude nějaký jako pan Moravec a další pánové tam budou jako určovat politiku České republiky. To mě to přijde úplně scestný. Tohle to nemá s demokracií nic společného. To je prostě hrůza. Jo? Tak jako, tam by se normálně měli ty lidi volit, anebo by tam měl být normální rotující systém, že se prostě budou měnit každý 2 roky ty pozice a prostě jak Moravec jde chvilku vádět počasí. Jo? Hotovo. Markéta Vinigerová. Vinigerová, pardon, teď jsem to blbě přečetl. Popadám se dnes za břicho, super pointy, díky za vás. Nálada z 0 na 100%, prosím, jak to máte se svobodnými, jdete do toho, díky a krásný večer všem. Markéto, já moc děkuji za to, že jste mě pochválila, já jsem dneska trošičku rozjetej, protože opravdu ten bizár, co se kolem děje, mně připadá úplně, já jsem se totiž za břicho popadal, když jsem viděl ten Twitter, ten X a někde v autě v zácpě tam během 3 vteřin napíšu, že je mi líto pána, který mu rupnou nervy a že mu přeju nízký trest a 400 tisíc dosah a prostě opravdu jako tisíce lidí mi píšou opravdu jako výhrušky na rozdíl od tohohle, to není samozřejmě trestný čin tohle napsat, ani to nesplňuje vůbec paragraf 360, kde jim tam máchá ten blázen, z kterého se mi zvedá žaloudek. Prostě je to komický, jo. To je prostě opravdový bizár. Tamhle František Matějka mimochodem napsal dobrou věc, to tam, jestli můžu poprosit Lukáše, ať to tam chvilku nechá, že v Rakousku někdo napsal do své restaurace, že lidi, co konzumují vepřové maso, mají, že je u nich menší pravděpodobnost, že se potom nechají jako vyhodit do vzduchu. A úplně se na něj celý Rakousko zase sunulo, jakože, že co si to dovolím. Mně to přijde jako skvělý humor. Navíc vepřové maso nejedí ani Arabové, ani Židi, ani Muslimové, ani Židi. Nejedí vepřové maso. Takže mi přijde jako skvělý tenhle ten nekorektní humor. Nepřijde mi vůbec, že by se za to měla zavírat restaurace, že by se za to měl pán veřejně omlouvat, že by mu za to měly chodit výhrušky a že by měl v podstatě jako emigrovat z Rakouska za to, že to řekl, tak jako František Matějka se k tomu skvěle vyjádřil. Než jsem tu pointu stihnul někam napsat a vyjádřit, tak ji tam František Matějka vyjádřil v podstatě za mě. A já bych chtěl říct, že se svobodnými asi vy narážíte na to, že jsem byl viděn, že jsem šel pozdravit na sněm stranu svobodných. Přišel jsem na sněm jim poděkovat za petici, která byla proti zákazu spalovacím motorům, kterou jsem jim já podepsal na legendách teďko na jaře.
ta petice je podepsána snad několika desítkami tisíc lidí. A stejně tak jako věřím tomu, že tady u tohoto stolu jsem ovlivnil pozici a polohu Evropské unie vůči Euro 7 a můžu to v podstatě neskromně říct, že se to opravdu povedlo. Povedlo se to i díky vašim příspěvkům, díky vaší podpoře, díky tomu, že ten můj stream vidělo 250 000 lidí, byl to tenhle ten stream 18. Možná to byl ještě nějaký jiný, nevím, ale prostě možná, že jo. Byl to prostě stream, který se jmenoval tuším Euro 7. Ten stream si opravdu prohlídli plno politiků, vím to i přímo od nich, prohlídlo si to, krom plno politiků si to prohlídlo prostě pár i lidí ze Škodovky, rozjeli to odborní časopisy o autech v České republice, ty prostě jedou, ty držej. Hned, jak se to Euro 7 začalo komunikovat, tak prostě ty tradiční automobilové časopisy v Česku se proti tomu postavili. Já to tady taky zpropagovali to i naši tady kolegové, všichni se proti tomu pustili. Trvalo jenom měsíc, dva měsíce po této kampani, Kupka si všimnul, že Euro 7 je o autech. Saša Vondra si potom všimnul příležitosti trošičku se zviditelnit do Evropského parlamentu a světe div se, Euro 7, i přesto, že by nemělo v žádném případě být odsouhlasený, a hnal bych ODS svinským krokem za to, že zjemňuje Euro 7 a ještě ho hrdě prosadí, tak ale musíme přiznat, že trošku jsme s tím hnuli a trošku se povedlo zamezit tomu, aby tam byly ještě snížený ty už takhle neřešitelné emise s normálním motorem. Nemůžete už dneska vyrobit normální auto. Ale ty blbosti, na který nejsou ty technologie, na který jsme hodně upozorňovali, ty tam bohužel zůstaly. Snad se to trošičku o něco posunulo. A já jsem byl svobodným poděkovat za to, že udělali i petici proti zákazu spalovacích motorů v roce 2035. Takže poděkoval jsem za to. Byl jsem se tam podívat na nějaký jejich přednesy. Skvělý přednes tam měl Petr Macinka. Protože, jak jistě víte, ono se to o tom mluvilo v hodně streamech, v hodně médiích a hodně po internetu to koluje a Svobodní to napsal na své stránky, tak já nebudu dělat, že to nevím. Svobodní a motoristé jednají o jakési fúzi do evropských voleb a já, jak mě znáte, tak já, kdyby neexistovala strana motoristů, našeho kamaráda Petra Macinky, tak bych jistě byl opět jako příznivce Svobodných. Považuji ty strany za velmi rozumné, racionální, za jedinou rozumnou pravici v České republice. Možná ještě nějaká z těch malých stran by měla nějaký podobný rozumný názory. Bohužel ta původní ODS se úplně vytratila, ty klauzovské myšlenky se vytratily z ODS a znám mnoho členů ODS, kteří jsou opravdu nešťastní a je jim strašně líto, kam se ta jejich strana původní dostala, co s tím udělal pan premiér Fiala. Mně je to taky líto, protože kdybyste si ho četli nebo poslouchali před volbama nebo ještě v nějaký další historii, jo, když ještě přednášel aktivně a psal, tak to prostě byly, až bych řekl, jako skoro názory, které jako trošičku i vycházely z prezidenta Klause. Ne úplně, ale jako snažil se o to. No a teď se podívejte, co předvádí. Jo. Takže já, jestli jdu do toho, víte co, já jsem jako mouchy sněste si mě. Já jako strašně silně vnímám, s ohromnou zodpovědností vnímám ty výzvy. Je to pro mě silný, opravdu nad tím jako velmi vážně přemýšlím. A opravdu spojení pravice si myslím, že by bylo něco, co je absolutně potřeba, co je jedna z posledních nadějí pro tuhle tu republiku, aby se spojily pravicové strany, potom by měli najít teda opravdu silného lídra a měli by začít měnit nejenom Českou republiku, ale i Evropu. Víc tomu asi nelze teď říct, já nemám to jako kompetenci. Víte co, ještě udělám pár dotazů a jenom vás upozorním, že Zeman Miroslav má zatím největší příspěvek. Za ním je Jara PJ, o pár tisíc už teda. Opravdu jako Zeman Miroslav poslal asi tam nějaký, no on jich poslal víc, tak on se to asi nasčítá.
Moc děkujeme, pane Miroslave, to je opravdu jako velmi štědrý, protože už jste poslal 10 145 korun dohromady, což je teda docela raketa. A za chvilku v podstatě ještě vám nechám šanci, protože tam je Jara PJ na druhém místě, tomu chybí ještě několik tisíc do toho, aby vás překonal, a pak je tam Jan Iránek s 2500. Takže vlastně by byla, ten, kdo z vás prostě pošle největší příspěvek, tak potom napíše do chatu, jaký číslo já mám ulovit na tom stromečku, a pravděpodobně vyhrajete, teda určitě vyhrajete nějakou cenu, ať už to bude dřevěný pero, nebo to bude IPA kafe, nějaký dárkový poukaz, nebo to bude pleteme si poukaz na 3000 kávovar Chibo, nebo iPhone 15 Pro, a kus zlata můžete vyhrát, to je prostě úžasný. Takže za chvilku to přečtu, ještě dám pár dotazů a za chvilku stopneme soutěž a dávám vám posledních 10 minut a v půl stopneme soutěž, jo? Jiří Tuček, zdravím kámoše Grinče, s tím stromkem vás naprosto chápu, v té Panamě zas chápu ty demonstranty. Jestli mám správný info, nejde jim o nějaký zelený úděl, ale o to, že jim amíci kradou měď. Souhlasím, pozor. Tam zase ti zelení paraziti v Evropě kvičejí, jak kdyby se jich to týkalo. Přitom to nejsou aktivisti proti klima, ale je to proti té mědi. Jo? To je pravda, to je pravda. Ale musíte si uvědomit, že protest má vypadat jinak, než tak, že omezujete někoho na silnici. To je prostě největší drzost. Najděte si na YouTube můj rozhovor s Arne Springorumem, kde jsem mu řekl, že ho chytím a že ho tam teď nenechám odejít. Prostě dobrovolně neodejde, že tam zůstane. Já ho fyzicky chytím a nepůjde nikam. Jo? To je stejný princip. Prostě vám někdo zamezí v pohybu. Fyzicky vás prostě napadne tím, že vám zamezí v pohybu. To je něco, co prostě nemůže dospělýmu chlapovi nikdo udělat, aniž by nepřišel k úhoně. To, že mají nějaký ušlechtilej cíl, neznamená, že ho můžou takhle zrůdně prosazovat. Takhle se věci neprosazujou. Ale máte pravdu, jo, že to nejsou, že ten cíl, to, že nechtějí, aby jim Američani kradli měď, to je něco ale jiného, to je jiná otázka, jo, to je jiná otázka. Takže, hele, Petře, ahoj, Petr Jelínek, zdravím tě, a Petr Jelínek, to vás teda to, já přečtu dotaz a pak o Petrovi musím tady profláknout pár věcí, jo. Zdravím tě, Filipe, sám si vyřkl velmi výstižný název pro pořad na ČT. Logika je jako brambory, hodí se ke všemu. Je velmi potřeba šířit naše tvoje názory. Petře, já ti moc děkuju. A teď tady bude trošku doják, jo? Protože Petr je člen Jaguar klubu České republiky, jehož já jsem asi 16 let představitel. A teďko na mých narozeninách a zároveň na velké akci Jaguar klubu v Karlových Varech, tak se prostě Petr mi k narozeninám dal takový dárky, že jsem z toho doteďka v šoku. Krom zlaté mince s Donaldem Trumpem jsem dostal tričko s Donaldem Trumpem a kšiltovku Donald Trump for President na příští rok už. Ale ještě k tomu jsem dostal úžasný obraz. A ještě nějaký drobnost. Prostě obrazy za strašné množství peněz, ale za strašné množství peněz. Petře, já si to opravdu, opravdu vážím. Prostě mám skvělý přátelé. Je to jedno z největších, je to největší bohatství mého života, jsou moji kamarádi. A vážím si toho. A že je potřeba šířit naše, kde nejsou jenom moje ty názory, jsou to naše názory. To je prostě pravda. Logika je jako brambory, hodí se ke všemu, je hláška, kterou jsem ukradl své bývalé přítelkyni. Takže, jasně, děkuju. Jsem úplně dojatý, jenom si vzpomenu na ty, ale jako zlato, takovouhle zlatou minci s Donaldem, jako to, kdo to má, že jo? Ale ty celkově všechny ty věci a ten obraz, já jako vím, kolik ten obraz asi tak stojí a klobouk dolů, nevím, jak si to zasloužím. A Zeman Miroslav opět, pane Miroslave, vy teda nám dáváte dneska, vy tady kupujete celou televizi, ne? To budeme muset vyhnat toho Putina, ne? Nebo kdo to tady platí.
A jak je to s kandidaturou do Evropského parlamentu? Jdete do toho? No vy mi dáváte těmi otázkama. Já se budu tady červenat. Víte co? Já si myslím, že kdokoliv z vás, kdo tady si se mnou dneska píše, by tu práci v Evropském parlamentu udělal lépe, než ji předvedli poslanci, europoslanci, teďko ve čtvrtek, nebo kdy to bylo, kdy prohlasovali Euro 7. Tak já vám to tady jenom zopakuju. Tak proti novele Euro 7, proti předpisu Euro 7, který definitivně bude pokračovat v mrzačení evropského průmyslu, který nás tady všechny živí a může za to, že ještě úplně nejsme zeleným skanzenem, ale stáváme se jim díky Euro 7 i mimochodem, tak na to je hrdá ODS, která jako to považuje za obrovský úspěch, že se tahle zrůdnost stala. Proti byla pouze komunistka Konečná. A všichni asi tušíte, že já komunisty nenávidím. Přesto musím uznat, že v těch hlasováních tahle paní má prostě jako správnou volbu poslední dobou. A tuším, že dva poslanci za ANO byli proti. Piráti se vzdali hlasování, takže vlastně uškodili možná trošku méně než ODS, což je taky další paradox. A docela brutální teda je, že to odůvodnění, kdy ten Peksa se rozhodl, že prostě to vysvětlí, jo. Já jsem byl úplně hotovej z toho. Jim to Euro 7 připadá jako málo drsný pro ten automobilový průmysl, pro ten automobilový svět, jo. Takže prostě ten Peksa řekl, že by to ne, že buď teda chceme tu Evropu zmrzačit, a nebo ne, nebo to chceme udělat jenom na půl a to je špatně. Takže oni se vzdali hlasování. Jo. Tak já jsem z toho úplně dojatej, já bych je odtamtud jako vyhnal. Opravdu mě je z toho fyzicky nevolno. Miluju Evropu, mám rád ty Belgii, líbí se mi v Bruselu, líbí se mi to celý, jak je to krásný, ta Francie, prostě i to Německo, všude mám přátelé, všude to znám. A oni se prostě rozhodli, že tady z toho udělají prostě zelený chudobinec a pošlou nás do gulagu s wifinou prostě. Tohle to se tady děje. Zeman Miroslav. To byla skvělá otázka. Doufám, že jsem nějak jako nekonkrétně odpověděl, protože konkrétně odpověď nemám. Jara PJ opět nám posílá velmi štědrý příspěvek. Protože Jara PJ a Zeman Miroslav jsou v závodě. Jo. A já jsem řekl, že za 5 minut ukončíme hlasování. Tak jako nevím, co teď mám dělat, protože jste pár stovek od sebe a oba evidentně chcete dnešek vyhrát. Já vám moc děkuju. Vy jste určitě ve Spojených státech, když nám posíláte dolary. A vážím si toho, jsem rád, že nás ze Spojených států sleduje tolik lidí, protože samozřejmě určitě jako plno lidí milujících propagandu České televize, zelených kmérů, samozřejmě řekne, že my jsme tady placeni Vladimírem Vladimirovičem, že nám Volodě sem posílá ruble, tak vidíte, do nám sem chodí dolary, jo, takže... Filip, jak je možné, že v průzkumech jsou Piráti na 3. místě? Neznám nikoho kolem mě, kdo by je volil. Tomu nerozumím. Jara PJ, já tomu taky nerozumím. Já tomu vůbec nerozumím a já opravdu si přeju ty lidi někdy vidět. Já jsem proto i třeba mluvil s tím Arne Springorumem na tý letní, jak s úkazem, protože já ty lidi neznám. Mě zajímalo, jak artikuluje, jak mluví, jak reaguje, jestli si u toho okusuje ruce, nebo jestli zapáchá nějak moc nebo málo, jo? Jak moc je nějak infikovaný různýma chorobama, kolik uvidím pohybu nějakého hmyzu, třeba jeho vlasech nebo něco takového. Furt jsem čekal, jako jak moc velká zrůda ten člověk jako bude, když je to příznivce zelených kmérů nebo pirátů nebo něčeho takového. Já ty lidi opravdu neznám. Pár těch lidí jsem za svůj život potkal. A někdy mě to i mile překvapilo, že to byly docela fajn lidi, ale byli to takový ty jako antipolitičtí lidé, kteří tomu vůbec nerozumí. Jo. Nějaká jako naivita tam proběhla. Teď jsem dokonce potkal jednoho velmi vzdělaného chytrého právníka, který původně fandil Pirátům. Ale velmi rychle to samozřejmě pochopil. Jo. On taky, já nevím, prvovoliči Andreje Babiše taky pak jako ho nevolili znovu z obrovské části, že jo, když Andrej Babiš z ANO vstupoval do politiky. To samý Piráti, jo, tak to byla in strana, nebo TOP 09, že jo, když se prezentovala, jako, že bude
pravicově konzervativní pro mladý lidi, že to bude taková ta víc konzervativní ODSka s tím šlechticem v tom, který teda upřímnou soustrast musíme popřát přiznat pozůstalým, protože to, co se stalo, je samozřejmě smutná událost. Zemřel Karel Schwarzenberg. I přesto, že názorově na migraci a Evropskou unii a na tady ty věci tam asi nelze souhlasit skoro s ničím, tak to byl opravdu úctyhodný člověk, který měl podle mě dobré srdce a čestého památce. A jenom bych řekl, nebudu mluvit o Karlu Schwarzenbergovi, protože mi to vůbec nenáleží, ale jenom když jsem na to narazil, tak určitě mám rád jako historii obou větví, ať už je to ta orlická větev nebo hlubocká. Schwarzenbergové byli v podstatě jako prvním šlechtickým rodem nebo jedním z nejvýznamnějších šlechtickým rodů, kteří začali sociální systém. Jo. Oni měli jako v podstatě i důchodový systém, sociální systém pro svoje podaný. Jo. Byl úžasný rod, jo. Jako strašně zajímavá historie. Určitě si to nastudujte, kdo máte rádi historii. Tak je to jenom zajímavé, že nevznikla sociální politika, není výdobytek levičáků a komunistů a Lenina a Marxe a těchto šmejdů, těchto zrůd. Ani to není výdobytek teprve až jako kapitalismu v demokratických systémech, ale už Schwarzenbergové měli sociální systém jako ve feudálním systému. Takže zamyslete se všichni nad tím. Jenom dobrou sociální politiku může dělat jenom opravdu silná pravicová vláda nebo pravicová moc. A jenom ta si může dovolit tu sociální politiku. A takový byli v historii Schwarzenbergové. Tak to je jenom malá připomínka. Nevím, proč jsem ten oslý můstek můj je vždycky tak komplikovaný, že bych sám sotva to teď rozkreslil na mapě, jak jsem se k tomu dostal z Pirátů na třetím místě v průzkumech. Ale Piráti jsou skutečná verbež, jejich současní voliči jsou úplně na vedení magoři. Vůbec tomu nerozumím, proč potom všem, co předvádí a předvedli lidi, kteří propagují nepodmíněný příjem, lidi, kteří na magistrátu hlavního města Prahy, náš jako faktický primátor Hřib, který má oficiálního primátora z ODS, pana Svobodu jako loutku, tak tady nechává mrzačit dopravu v Praze. Úplně se zbláznili. Ti jejich voliči jsou ti lidi, s kterými my nikdy nepřijeme do styku. Oni pijí sojové latte, jezdí na té jednokolce. Možná to jsou ti lidi, co jezdí v neděli odpoledne v provozu na kole. Já nevím, já fakt nevím, kdo to je. Ukažte mi je, posílejte mi fotky Pirátů. I když, jestli chcete vidět Piráty, najděte si na síť X, najděte si Dolph Segal, můj profil Dolph Segal Filip Turek a podívejte se, co mi tam píšou. Tam jsou Piráti. Když bohužel oni se stydí za sebe, oni mají často, tam mají nějakou anonymní fotku, anonymní nick, takže ono tam stejně neuvidíte úplně, jak vypadají, ale pak tam máte žaloutka a máte tam tady ty aktivistky, co lítají trávit čas v létě někam a to jsou 100% jako Piráti a Zelení. To je tady ten dlouhý pochod institucemi, to jsou neobolševici, Verbež, Svoloč, Pakáš, Chamrať a pán. Tak prostě je. Je půl, budou Vánoce. Přečtu ještě jeden dotaz. Dobrý, jaký názor máte na vůz Ford Maverick V608? Skoro žádný. Já to auto neznám. Já Fordy z nultých let, tam já jsem slabej. Takže se omlouvám. Na Forda úplně neodpovím. A vidím tady, Zeman Miroslav poslal ještě 20 euro, protože Zeman Miroslav se rozhodl, že to tady vyhraje a Jara PJ má poslední minutu na to, aby to zlomil, ale myslím, že už to nezlomí, protože o tisícovku, o 1300 přibližně je Zeman Miroslav je nad Jara PJ, takže si myslím, že už se to nepovede. Co udělat akci v O2 aréně? To akce v O2 aréně by mohla být brutální, naplnit O2 arénu, ale to tam, já nevím, jestli to umíme takhle ve velkým. No. To je otázka možná na Petra Macinku. Jo. Můžeme to promyslet. No. Jako udělat ohromnou, přísně tajné akci v O2 aréně a udělat to naživo, protože teď se vás stále v 11:30 v noci kouká 5400, tak
kdybychom se rozhodli, že prostě dáme vědět dlouho dopředu a že pár desítek tisíc z vás se rozhodne, že za to stojí, tak ukážeme banner s čísly, za který si můžete vybrat číslo, napište do chatu. Takže poprosím, počkat, tak už jsem to nestihl v půl, ale omlouvám se Jara PJovi, že už mu nedám další čas, protože jsem řekl v půl a už je pár minut po půl, takže by to bylo ode mě nefér. Takže stopuju soutěž o ty ceny z toho stromečku. Teď, prosím, už neposílejte 3, 2, 1, teď už neposílejte žádný příspěvky, pokud chcete získat něco z toho stromečku, protože bylo by nefér to tady nechat tak hrozně dlouho běžet, když jsem říkal, že v půl, a nechci zase, aby tady pan Zeman Miroslav a pan Jara PJ, abyste tady zaplatili za ten stromeček úplně Mailand, takže já si toho moc vážím, klidně posílejte dotazy a příspěvky dál, ale pan Miroslav Zeman nám teď musí poslat, prosím, číslo, který je tady na tom stromku. Nevím, jaký to může být. Je to od jedničky do, nevím, 35 dokonce nějakou, no, tak asi od jedničky do 35 třeba přibližně, něco takového. A no, vidíte, já teď budu ztracený jak lesní včela, protože tady tyhle ty věci, to jde mimo mě vždycky. Jo. Každopádně gratuluju panu Zemanovi, Miroslavovi, k prvnímu místu. Za to první místo zaplatil neuvěřitelných 12 228 korun. Je to opravdu jako obdivuhodný příspěvek, my si to tady všichni moc vážíme. A Jara PJ je u něho v závěsu 11 260, jo. Úplně jako kousek za sebou jste, jo. V podstatě jako já bych řekl, že jste vyhráli v obále, samozřejmě vítěz je jenom jeden, a ne hnusný pořekadlo ve formuli jsem používal, kdo není první je poslední, takže to byl vtip. Jara PJ, vám gratuluju k druhému místu krásnému. Čísla jsou na obrazovce, no, na obrazovce, ale kde, co? 21? Ne. Tam jsou čísla, jo. Lidi je vidí, jo. Dobře, no, tak to já vůbec nevím, jo. Děkuju. Vidíte to, se mnou to není úplně jednoduchý, já jsem opravdu tragický v těchto věcech, já vůbec nevím, jak já vůbec na tom světě můžu existovat. Já tam ty čísla mám úplně tady před sebou a já to nevidím celou dobu. Takže můžete 1 až 36 si zvolit. Pan Miroslav Zeman má čas, můžete nám to číslo napsat teď nebo za půl hodiny, to je jedno, my můžeme pokračovat, já můžu číst příspěvky dál. Každopádně moc děkujeme, je tam, vidím, čtvrté místo Vojtěch Hlavatý, Jan Iránek nám poslal 2 500, taky děkujeme, a Jara PJ nám nejspíš teda ze Spojených států poslal 11 260 korun. Obdivuju, je to brutální, super příspěvek a super dotazy, děkujeme. A pan Zeman Miroslav tady pro celou televizi a pro pořad Přísně tajné a i pro mě a prostě na podporu poslal jako neuvěřitelných 12 228 korun. Jo. A já si myslím, že tohleto mohlo zapříčinit i to, jak vás naštvala prostě i ta Česká televize, že zase dělá propagandu v podstatě zeleným teroristům a dělá o nich dojemný pořád, který se jmenuje Žalovat a chránit. Já se omlouvám, že se opakuju. Prostě najděte si to, Žalovat a chránit. Je to opravdu asi myšleno vážně. Není to Česká soda, je to normálně Československý týdeník 50. léta. Já jdu přečíst další dotazy. Už, jestli chcete posílat dotazy a posílat placený dotazy, můžete, ale už není šance vyhrát dneska cenu z vánočního stromečku. To už má pan Miroslav Zeman. Takže děkuju, ale i tak vám jako všem moc děkuju. Kdyby náhodou to někdo jako chtěl přehodit ještě, tak vymyslím nějakou cenu, nevím teda teď jakou, ale asi bychom něco jako vymysleli mimo stromeček, protože víte, že já si většinou pro vás připravuju nějaký knížky, tak tady mám třeba taky jednu knížku.
Takže co udělat akci v O2 Aréně, byl další dotaz. Marek Škarda, zdravím hranatého lorda. Máte ve všem pravdu, celý ekofanatismus je špinavý biznis. Planeta tady bude ještě milion let po nás a my na to vliv nemáme. No my na to vliv nemáme, samozřejmě máme na to vliv, na to životní prostředí obrovský, ale ne takový, jak oni si myslí. Obrovský znamená, že jsme jedním z 8 faktorů. Obrovský znamená, že tu planetu špiníme i úplně jinýma věcma, než jsou automobily v Evropě. Máme na to i vliv takový, že Evropa je nejčistší kontinent, i přestože je hodně obydlená, tak je velmi čistá, velmi kultivovaná. Samozřejmě, když nepočítám nějaký stepní národy někde, který opravdu jako nic moc jako té zemi nedělají, ale z těch jako civilizací Evropani jsou velmi civilizovaní a kultivovaní a k přírodě se chováme, myslím, všichni velmi slušně. Když nepočítám i tu bláznivou paní, co lítá těma věcma, který žerou 4 litry na vteř za vteřinou, tak přijde stejně sopka a stejně všichni umřeme, že? Ale stejně lidstvo vyhyne a ta planeta tady zůstane a ta příroda si to vezme zpátky, jo? To je jako, to tak bude, jo? To jako všichni víme, ale je dobrý se předtím trošičku jako zhysterčit a trošičku si to tady zničit, že jo? A dělat, že vnímáme planetu z pozice nadhledu několika tisíc a milionů let a přitom akorát zničíme to, co tady buduje naše civilizace stovky let a to má pro nás být i důležitý. Má pro nás být důležitá Evropa. Jo. Tak, Zeman Miroslav, to se nedivím, že se bojí pana Macinky. No, to se taky nedivím, protože by jí samozřejmě vždycky úplně rozebral. Stejně jako každý z nás by asi tady po těle těch informacích rozebral, ale Petr je na to teda expert a jako ta paní prostě lže, je to totální hrůza, no, takže to tak je. Jara PJ, já tu trojku dneska urvu. Zeman Miroslav, tady prostě proběhla ta válka těch peněz o to první místo, takže jenom vyzývám ještě pana Miroslava Zemana, aby nám potom řekl nějaký z těch čísel, asi od jedničky do 36. Já mu tady utrhnu ze stromečku jeho cenu. Martin Jetel, dobrý den, můžete chvíli věnovat tématu mild hybridů, rizika, nevýhody, trvanlivost, trochu to víc rozebrat. Já se omlouvám, já se nechci bavit o hybridech. Pro mě to je komedie, pro mě to prostě je zbytečný. Já na to nemám ani náladu se o tom bavit. Já vím, že bych měl, že jo, když to po mně chcete, ale jako já nevidím důvod, proč by někdo měl vyrábět jako auto jako hybrid. Jo. To, že s tím experimentoval Lexus a Toyota už před 20 lety, protože věděli, že to je, nebo že s tím začali, protože věděli, že to je budoucnost a že ten zelený fanatismus jako všechny dožene a že to bude populární a že elektromotor a baterie, že to jsou geniální věci, které skvěle fungují v nějakém prostředí a hodí se k mnoha věcem. Jako jasně, jo, já jako tomu rozumím, ale já nejsem expert na hybridy, já nerad se vyjadřuji k něčemu, v čem se nechci vyznat moc do hloubky, protože jakoby ten princip, ten smysl toho postrádám jako nějakou logiku v tom. Jo. Už jsem dneska říkal, jak je to s tou logikou. Jo. Klidně mějte hybridy. Mně se líbí Lexus 600H. Líbí. Líbí se mi i Lexus 500, ale líbí se mi ten s tím osmiválcem. Ne, ten s tím hybridem. Strkat auto do zásuvky mi přijde pošahaný úplně vždycky. Je to jenom a ty rekuperace a to, že se to auto dobíjí tím, že brzdí a tohle. No, jako dobrý. Něco to do sebe má, no. Samozřejmě to auto potřebuje vždycky hodně energie, takže ty mild hybridy asi mají nějaký smysl. Fakt se omlouvám. Není to téma, kterému bych se ještě dneska chtěl věnovat. A už je 3:45 skoro. A myslím si, že efektivita hybridů má smysl jenom v rámci administrativy a ekologie a emisních povolenek pro automobilky. Jakoby, jo. Nemá to auto nevzniklo konstrukčně tak, že by ho lidi chtěli. To auto vzniklo konstrukčně tak, že ho automobilky museli vyrábět, aby splňovali nařízení debilních států.
poprosím malý dojemný video Jeremyho Clarksona, který se k tomu vyjadřuje. A to když tak přeložíme, jestli tam nejsou titulky. Možná tam jsou. We'll never have an electric car. I can see that the, you know, people like them, that they're interesting. And I just like the sound of a V8. And I don't ever want to drive a car that hasn't got a nice sound coming out of the front or the back. And petrol does that. I'm nearly 60, so I can drive petrol cars till I die. Budu řídit benzínová auta, dokud neumřu. To vám slibuju taky. Nebude mi 60, bude mi 40 za 2 roky, ale s tím absolutně souhlasím. Nikdo mě nedonutí. Nikdo mě nedonutí a miluju zvuk V8. To řekl úplně úžasně. A Jeremyho Clarksona jako postavu miluju politicky. Jeho vyjadřování k našim tématům, o kterých se tady bavíme, jsou tak brutální, že ho v podstatě vyhodili z BBC. Samozřejmě to hodili, čekali, až udělá nějakou věc, na kterou to můžou hodit, ale nelíbí se mi jako z pozice experta na klasický auta, protože to je show, to Beer není o autech jako do hloubky, to je spíš o filozofii, o zábavě, o srandě. Jakmile se tam baví o nějakých autech do hloubky, tak to jsou plytký, pokrytecký, takový jako rádoby vtipný hlášky, které nemají úplně do hloubky těch aut jako žádný náhled. Takže pro mě koukat se na to bude spíš jako odlehčující a musím se koukat na ty díly, kde buď jsou auta, které se mu líbí a zároveň jsou pro mě zajímavý, anebo jsou tam auta, které mě vůbec nezajímají. Protože pokud tam jsou auta, které mě se líbí a on o nich nic neví, tak to je něco strašného, to se nedá poslouchat. Stejně jako o těch dalších dvou. Ale byla to nejlepší éra Top Gearu. A tohleto video je dojemný. Je to prostě hrozně hezký. Prostě, jo. Ten člověk upivá, to řekne, jak to je. A takhle by to mělo být, nemělo by na tom být nic špatného. Je to podvod. Ty lidi vydechují tolik CO2, že vůbec nemá smysl tady vytvářet nějaký další eura a vytvářet nějaký elektromobily. Vědí to všichni. Ty koláče toho, cokoliv špiní tu planetu a jak přistoupit na hru, že jí špiní jenom CO2. Nejvíc CO2 na světě snad produkuje plankton v moři. Jo. Prostě to jsou, a my tady budeme prostě úplně to, je to celý zvrácený, je to vylhaný, je to postavený na hromadě dezinformací, což je jejich slovník. A tohle video jsem vám chtěl ukázat, protože s tím absolutně souhlasím. Takže pojďme dál. Já se ještě tady podívám krátce, jestli jsem nezapomněl vám něco. Jestli jsem nezapomněl něco. Poměrně dobrý. Myslím, že jsem dneska toho zvládnul dost. Omlouvám se za to je neuvěřitelný. My jsme zvládli snad všechno. Takže já přečtu poslední dotazy a půjdeme spinkat, vážení. Tady jsou ty úžasné příspěvky od pana Zemana. To je skvělý. Tady Jan Panuška. Obávám se, že Evropa bude v budoucnosti jednou rychlostní chalífát. Jednorychlostní chalífát. Ne, nemusí být. Víte co, Evropa se může rozdělit na východní a západní, může vzniknout opravdu jako silný Polsko, Česko, Slovensko, dejme tomu, a východ, jo, prostě. A můžou to být i nějaký země typu, já nevím, Litva a tak dále. Může tam být, může se to opravdu jako hodně proměnit. Myslím si, že je opravdu strašný problém s tím, jak v budoucnu bude vypadat Belgie, Francie, Holandsko, Německo. V Itálii cítíme velký síly, že se to mění. Ve Francii byla poslední šance, kdy armáda chtěla převzít moc a vyhrožovala v podstatě vládě jako otevřeně. Bylo to extrémně zajímavý. Extrémně zajímavý bylo, jak to média v celé Evropě přešly. Můžete se podívat chvilku zpátky, rok, dva, prostě francouzský generálové ve výslužbě napsali prostě jako extrémně silnou výzvu k tomu, že opravdu jako převezmou moc ve Francii, pokud se Francie nezačne chovat jinak. Byli potlačeni, sebrali jim důchody z hodnosti, já nevím co všechno. Vyhrál government,
z Belgie bude v roce 2050 jednoznačně, možná v roce 2040 jako Belgistán, to je asi jako víceméně jasný. Německo, v Německu paradoxně je docela silná, docela dobrá a rozumná ta turecká komunita, která si nepřeje ty další migranty. Celkově Turecko je problém. Největší kriminalitu v Rakousku dělají Afgánci, když se o tom nemluví. Jo, jako určitě chalífát bude v Evropě někde vznikat. No. Je na nás, jestli proti tomu budeme něco dělat, jestli budeme obnovovat hranice. Tam jde o to, že ty síly, ty muslimské síly v západní Evropě začnou vyhrávat normální cestou, začnou prostě vyhrávat volby. Existují už muslimské strany v Belgii a tak dále. Prostě jednoho dne se stane, že prime minister v nějakém stíle státu bude muslim a jde jenom o to, jak moc bude drsnej ten muslim. A samozřejmě muslim neznamená islamista. Jo. Musíme si taky uvědomit, že to, že nějaký stát je muslimský, neznamená, že je automaticky špatný nebo že je automaticky nepřátelský. To tak není. Jo. I právo šaria je aplikovaný jenom v některých muslimských zemích, v těch konzervativnějších, ne ve všech. Jo. A tím v žádném případě neobhajuju migrační politiku a nepodporuju to, aby se to dělo, ale pojmenovávám skutečnost jako realista. Takže určitě pan Panuška má bohužel pravdu. Nemyslím si, že to bude jednorychlostní. Já si myslím, že tohle bude jeden z motivů rozpadu, jeden z prvků rozpadu Evropské unie bude ten vznik toho chalífátu na nějakém určitém území. Jo, ale bavíme se tady o ještě nějakých desítkách let. Ale to, že už není cesty návratu vzhledem k naší porodnosti a vzhledem k porodnosti migrantů nebo prostě nových obyvatel západní Evropy, která vychází ať už ze špatný váleční útoční politiky anebo ze špatný koloniální politiky minulosti v západních zemích. To jsou všechno faktory, anebo z nedostatku pracovních sil, že jo, jako ze špatný ekonomický politiky, která krátkodobě pomohla i Belgii, Holandsku v 80. letech, i Marokánce, všichni pomohli, jako, nevím, řidiči autobusu chyběli, že jo, v Anglii prostě každý je rád, že tam někdo z Pakistánu řídí autobus a tam to třeba k tomu patří, k té koloniální minulosti a tak dále, ale prostě v určitý moment některé ty další generace si všimnou, že mají trošičku jiný priority, než je chodit do práce a že se jim třeba líbí právo šaria, který třeba jejich rodiče ani jako vůbec neprosazovali, nepreferovali a naopak. Ale bohužel se to děje, je to neštěstí, do kterého se ta Evropa žene a řítí. Mnoho inteligentních lidí předtím varuje a extrémní množství pokrytců, duhovo-zelených imbecilů tohle nebezpečí přehlíží. A to je to, proč my všichni bychom měli pracovat na tom, aby se tyhle síly nedostávaly k moci. Proč byste se měli všichni zmobilizovat a kohokoliv, kdo opravdu smrtelně vážně bere téma migrace, téma Green Deal, téma politická korektnost, tady tyhle ty blbosti, tak kdo k tomu má jasný stanovisko, že to odmítá, tak to musí být jediný člověk, kterýho vy musíte v politice podporovat. Jediný subjekt. Jo. Už jsem unavený, já se omlouvám. Jsme tady zase dlouho, budeme muset končit, já to rychle přečtu. Ještě pan Zeman Miroslav. Ještě připomínám panu Miroslavovi, jestli by poslal to číslo. Potřebujeme číslo na ten stromeček, protože jste vyhrál tu první cenu. Dnešní příspěvek je pro celé XTV. Děkujeme. Děkuji. Pavel Valenta, děkuji za odpověď právě. Levice jsou pro mě vysoké daně, stát se stará, ale do všeho kecá, to u nás najdu. Krajní pravice, logicky bych tedy řekl, že by měl být opak. Ale nějak nikde nevidím, jasně. Já pouze auta opravuji, ale těch kurvítek je tam čím dál tím víc. Není nad klasiku, kde štípe pouze nos.
teď z eko je to o život, VW Group nejde zahřát na dílně, vůně benzínu a prach z dýzlu není. Vojta Hlavatý opět, stará auta se vyrábila tvarově zdravá, jako poctivé, užité umění, ohleduplná k uživateli, s věrností každodennímu životu, že se s nimi v souladu a s tím větší náklonností, čím déle používáme. Zen. Vojto, ty jsi měl vždycky dar slova. Krásně napsaný. Bambino Pilsen. Dobrý večer, pane Turek, navrhuji vás na státní vyznamenání Řád bílého lva za vaše zásluhy pro naši republiku a společnost. Ze srdce děkuji, Bambino. Bambino Pilsen, děkuji za váš návrh na vyznamenání našeho nejvyššího řádu bílého lva. Ovšem to musí navrhovat někdo jiný. A myslím, že by mi to pan prezident Pavel nedal. Po tom, co jsem ho sundal za to, jak chtěl, jak zmiňoval, že bychom se měli vzdát práva veta, tak jsem i na tom síti X, na tom Twitteru, jsem na něj nebyl hodnej. Já myslím, že ani letos pozvání na hrad nebylo, no, na Mejdan. Nevím. Jera PJ, tady ještě $200, jasně, to je před tou půl, než jsme to vyhlásili. Ještě Zeman Miroslav, Tibor Kindl, zítra představení knihy Sebedestrukce západu 2.0 IVK, poraďte. Mám rád našeho hejtmana Kubu, avšak nejlepší léčba pro ODS je prohra, co dělat? No tak u hejtmana musíte hledat, koho proti němu, jo, jako samozřejmě v ODS je plno lidí, hlavně v té lokální politice, kteří jsou fajn, to jako nejde říct, že ne, že jo, to jako určitě se najdou fajn lidi v jiných stranách, jo, pravděpodobně i v těch hnusných stranách budou lidi, co to myslí dobře, jenom jsou třeba blbí nebo navedení, jo, ale prostě jasně, že nejlepší léčba pro ODS je prohra. Jako bohužel, jo, to jako říkám já, jako celoživotní příznivce, starý ODS, pozor, jo. Tak prostě samozřejmě, že má člověk nostalgii a samozřejmě, že tam ještě plno lidí, kteří skřípou zubama, když vidějí Fialu a všechno. A neumím vám poradit. Tady ještě jsou Zeman Miroslav, Jera PJ, ještě jejich souboj a pozor, poslední dotaz, takže budeme končit. A jestli se nepletu, ale pan Zeman nám neposlal ještě číslo. No, počkat, že podle pravidel nevydává obálku nikdo, to pan Zeman ještě napíše, to já to ještě tady natáhnu, to ne, že skončíme, to by mi bylo líto teda. Já nevím, jestli se pan Zeman Miroslav ještě kouká, ale tohle by mi bylo líto, kdyby to, protože já jsem ty pravidla teda asi neřekl, jakože já jsem to nevěděl, že pokud si o to číslo neřekne, takže to jako propadne a že to, teď to tady čtu na obrazovce, abyste věděli, že dle pravidel vánoční soutěže dnes obálku by nevyhrál nikdo, pokud si to teď pan Miroslav Zeman jako neřekne to číslo, tak ji nikdo nevyhrává, takže to by bylo líto, takže ještě prosím pár minut vydržme. Doufám, pan Miroslav Zeman nám musí ještě napsat klidně za pár šupů nebo zadarmo, jenom potřebujeme vědět to číslo. Potřebujeme ho tady, já ho tady potřebuji ulovit na tom stromě a říct vám tu cenu, protože jinak jste to tady posílal. Ne zbytečně, ale bylo by hezký, kdybyste nějakou tu cenu měl za to. Takže poslední dotaz tady je zatím od Jaroslava Šikuly. Líbilo se mi vyjádření vedoucího vývoje motoru pro Škoda Auto. Zajímavé je i to, že musí dělat několik verzí a auta se zdraží všechny, ani výrobci pneu neví, jak změřit CO2 dopad. Já jsem dneska mluvil s kamarádem, co je ředitel jednoho velkého zastoupení automobilového v Brně. Je to jeden z mých nejbližších přátel, který mi pomáhal s budováním Jaguar klubu i mojí automobilové sbírky. Nebudu ho radši jmenovat, protože jsem velmi nenáviděn poslední dobou. A přesně jsem se ho ptal, jestli už zná nějak tu technologii k tomu měření. Ani se nebavím o tom, jak změřit CO2 dopad, ale jak změřit to pneu, že a ty mikroplasty a ten bordel, co jde z pneumatika, z destiček. Samozřejmě jsou tady nějaký centra, že jo, který to umějí udělat, tady nějaký pracoviště, jedno, dvě. A ty by to museli dělat jako všem autům v republice. Takže je to prostě nereálný, je to blbost.
Já se strašně omlouvám, ale jako opravdu to vypadá, že pan Zeman nám nenapíše a že končíme. Takže už nám tady ubývají sledující, právě klesly pod 5000, takže to je vidět, že už vás nezajímá. Takže si myslím, že bychom měli všichni spát. A bohužel teda podle pravidel soutěže pan Zeman jako nevyhrává nic, jo. Tak opravdu? Fakt, jo. A neměl jsem to říct dopředu. No všechno v pořádku, no mě to je líto. No hejte se, no tak já se s váma budu asi pomalu muset rozloučit. Opravdu nenapíše pan Zeman. Není to tady náhodou? A je v tom normálním chatu? No vidíte to? Takže už to, já vidím, že už to tam povypínáváte, protože už to klesá. Takže já se s váma budu muset pomalinku rozloučit. Já bych to teda nějak shrnul, že dneska jsme si řekli o tom, co je to konsenzus, a o tom, že kdo říká, že existuje vědecký konsenzus na tom, že tady všichni uhoříme, je dezinformátor. Takže tohle si z toho dneska prosím odneste. Odneste si prosím to, že je dobrý nejezdit na dovolenou, ale jezdit někam jako trávit čas a měnit životní styl a pracovat tam. Mějte se moc hezky. Já se s váma tady uvidím opět za 3 týdny v úterý. Příští úterý tady opět sledujte teda jednoho z mých kolegů. A ještě pozvánka 24. listopadu, nepletu se, 24. listopadu, ano, tamhle to je, přísně tajné on the road, bude to v Dolním Benešově, to mezi Olomoucem, Ostravou, jestli se úplně nepletu, co týče mapy, tak tam se doufám uvidíme. Druhý den možná bude ještě nějaká akce, nebo skoro určitě, ta se nějak řeší. Ještě já vás pozvu, vás, mé milé příznivce, budu v sobotu pravděpodobně v Brně, nebo skoro určitě budu v Brně ze soboty na neděli, takže jedu za svými příznivci se podívat do Brna. Kdo budete chtít, tak vás rád pozdravím, potřesu rukou, ale já tam budu mít povídání s mými nejbližšími kamarády, s kterými se bavím jednou za dlouhou dekádu, protože jeden učí nebo přednáší politologii na Univerzitě Komenského, jeden je velmi úspěšný zase v automobilovém světě, taky je původem politolog, takže budeme se bavit o nějakých důležitých věcech a budeme pravděpodobně pít v Brně pivo na náměstí. Takže když si budete chtít se mnou potřást rukou nebo mě pozdravit, tak to půjde, tak asi budu prostě v sobotu v centru Brna se různě procházet a koukat se, jestli vám tam někdo nelepí k silnici, jestli vám tam nedělají takový bordel jako u nás v Praze. 1. a 2. červen 2024 budou legendy, anglická úžasná noblesa, a já se s váma dneska loučím a přeju vám hezkou dobrou noc. Na shledanou.